Dobré odpoledne, vážený pane předsedo, paní ministryně, vážené paní senátorky, vážení páni senátoři, milí hosté. Vítám vás v jednacím sále Senátu parlamentu České republiky na konferenci a doufám i podnětné a inovativní diskuzi na téma vědní politika a dlouhodobé výzvy pro rozvoj vědy v České republice. Na úvod mi i jménem učené společnosti dovolte poděkovat Senátu, že tato důležitá diskuze se může odehrávat tady v jednacím sále. A pro připomenutí, celé odpoledne bude rozděleno do dvou částí. V té první zazní čtyři příspěvky, čtyř panelistů. Vezmu to zprava. Mluvit bude náměstek ministryně pro vědu a výzkum a inovace Pavel Doleček. Po něm si vezme slovo první místopředseda Rady pro výzkum a vývoj a inovace, člen Akademické rady Akademie věd České republiky Jiří Homola. Následně bude mluvit bývalý člen vědecké rady IRC a RVVI profesor Tomáš Jungwirth. No a nakonec s poslední prezentací vystoupí bývalý člen RVVI a bývalý náměstek ministryně pro vědu a výzkum a inovace profesor Štěpán Jurajda. Druhá část dnešního odpoledne, doufám, že bude i pro vás podnětná v tom, protože bude otevřená jakékoliv diskuzi, jakýmkoliv dotazům. Jen vás poprosím, až s dotazem budete chtít vystoupit, přijďte prosím sem na toto místo řečnickému pultíku, protože tady je mikrofon a rádi bychom, aby i na záznamu bylo uvedeno, na jaký dotaz nebo na jaký podnět panelisté reagují, na jaké otázky odpovídají. Ještě mi dovolte na závěr toho úvodu se představit. Já se jmenuji Vladimír Piskala a dnešní diskuzi budu moderovat. Budu tedy sedět s dovolením tedy na místě, kde obvykle sedí řídící dnešní diskuzi, byť žádnou diskuzi řídit nebudu, spíš budu jenom klást dotazy upřesňující. Já teď znovu poprosím, chci ještě jednou poděkovat Senátu a rovnou poprosím de facto našeho hostitele, a to jest předsedu Senátu parlamentu České republiky Miloše Vystrčila o úvodní slovo. Vážená paní ministryně, vážený pane první místopředsedo Senátu, vážený pane předsedo školského výboru Senátu parlamentu České republiky a především vy členové učené společnosti, pane předsedo, dámy a pánové akademici, příznivci české vědy, paní předsedkyně České akademie věd, dámy a pánové, vzácní hosté, je pro mě velkou ctí, že vás tady mohu přivítat v českém Senátu. A když jsem přemýšlel, co vám říci, aby se to nevěděli, tak jsem na nic nepřišel. Přesto zkusím říci několik slov, které spíše budou věci zdůrazňovat, než říkat věci nové. Ten název té dnešní konference je Vědní politika a dlouhodobé výzvy pro rozvoj vědy v České republice. A mě samozřejmě, pokud jsme na půdě Českého senátu, nenapadne nic jiného, než se zamyslet nad tím, jak dneska česká věda ovlivňuje obecně politiku v České republice, respektive jak by ovlivňovat mohla. První věc, kterou bych rád řekl a kterou považuji za důležitou, je, že bych byl moc rád, kdyby česká politika více dbala na argumenty a vědecké poznatky a více dbala na to, že jedna a jedna jsou dvě, že platí fyzikální zákony a že je potřeba je respektovat. Já někdy v legraci říkám, že někdy, když se dívám zejména, nechci nikoho rýpat, ale když se dívám zejména na jednání jedné z komor parlamentu České republiky, tak čekám, kdy se začne hlasovat o tom, že pí je tři. No, to klidně můžeme odhlasovat, že pí je tři. A i kdybychom to dali do ústavy České republiky, tak by tomu tak nebylo. A proto bych byl rád, kdybychom prostě ten respekt k vědeckým poznatkům měli. A to je moje první přání, které jsem tady chtěl říci, a myslím si, že vy k tomu můžete přispět tím, že se třeba více k některým věcem
které jsou evidentně omyly, budete vyjadřovat a více budete říkat, jak je to správně a jak je to pravda. Protože to je, bych řekl, trošku vaše povinnost. Nejen vědět, jak je to správně, ale taky říkat, co je správně. A to si myslím, že byste mohli dělat více, než děláte. Druhá věc, kterou řeknu, a to je otázka charakteru a morálky, je, že není těžší soupeř než ten, který ví, jak to je, a argumentuje proti tomu, jak to je. To znamená, není těžší soupeř než právník, který dobře zná právo a přitom říká věci, které nejsou pravda. My jsme to zažili teď naposledy při debatě o úmluvě proti násilí, kde slovutní právníci říkali věci, které byly dezinformacemi, a protože to byli slovutní právníci, tak to umí zabalit do takových věd a takových, řekněme, zdůvodnění, že se to velmi těžko rozlišuje, a pokud nejste slovutný právník, tak se těžko argumentuje. A tak bych čekal, že povstane slovutný právník a řekne, to, co říká ten slovutný právník, je lež, to není pravda. A to si myslím, že taky děláme málo, aby jsme se postavili proti těm, kteří dělají v tomto případě na vysoké úrovni nebo dělali právo, a může to být nějaký jiný obor. Znám stejně dobře matematiky, kteří interpretují věci, které vycházejí z nějakých statistik, naprosto mylně, a ví, že to interpretují mylně, protože tu matematiku dobře znají, ale umí dobře argumentovat pro ty mylné argumenty. Tak to prostě je, a s tím se také potýkáme, čili ta morálka v té vědě a morálka v té vědecké komunitě a její význam a udržování té morálky na vysoké úrovni má obrovskou hodnotu a obrovský význam pro společnost. A to je vlastně jedna z věcí, která, bych řekl, že také byla kdysi při začátcích vzniku učené společnosti. My jsme se s panem Grubofem teď bavili, že vlastně vy v letošním roce oslavíte 30 let členové učené společnosti, a já jsem někde četl, že v roce 1996 bylo vedení učené společnosti přijato prezidentem Havlem, tak mi napadlo, že bychom třeba při příležitosti 30. výročí, což bude někdy v květnu, mohli jít na společný oběd, byť nejsem prezident. A protože zase jedna z věcí, která je důležitá, je, abychom vědě a těm lidem, kteří vědu dělají, dávali odpovídající autoritu. No a když jsem přemýšlel potom, čím skončit, tak samozřejmě je to o těch vědeckých poznacích, je to o tom, na co jste přišli, jakým způsobem to interpretujete, ale kromě toho vždycky ten rozvoj lidské společnosti také bude o nějakých očekáváních, o nějaké náladě, o nějaké víře. A myslím si, že právě ta víra ve vědecký pokrok, ta víra v to, že prostě dokážeme překonat překážky, které zdánlivě vypadají jako nepřekonatelné, že ta věda ve svém vývoji vždycky věc, která vypadala, že už povede k tomu, že to lidstvo to nezvládne, nakonec dokázala to, že se tak nestalo a že jsme zvládli a popošli jsme zase o krok dál, ať je to přechod, já nevím, od parního stroje k elektrickým lokomotivám, ať je to přechod, já nevím, od výroby elektrické energie z uhlí k jádru nebo ke slunci, tak tohle to všechno je důležité, mít tu víru v to, že ten lidský duch je vlastně ve své vitalitě a ve své obrazotvornosti a v tom, čeho je schopen, nekonečný, a že vždycky dokážeme ty věci, které přicházejí, překonat. A v tomto smyslu ta víra a ta naděje jsou vlastně matkami těch skutků, těch reálných skutků a těch reálných vědeckých poznatků, které potom vznikají. Takže vám přeji, abyste byli nejen těmi otci těch skutků, těch vědeckých poznatků, ale také abyste byli nositeli té víry a té naděje. Potřebujeme to. Děkuju. Dovolte mi pozvat i ministryni pro vědu, výzkum a inovace Helenu Langšádlovou. Vážený pane předsedo Senátu, vážený pane první místopředsedo Senátu, pane předsedo výboru, pane předsedo České učené společnosti, vzácní hosté, dámy a pánové.
Nejdříve mi dovolte, abych poděkovala za pozvání na tuto událost a nejdříve jsem si říkala, že řeknu několik vřelých slov na začátek, takových obecných a pak se omluvím, protože pan předseda vlády svolal na tuto hodinu také setkání s akreditovanými diplomaty a já se opravdu budu muset omluvit. Pak jsem si říkala, že vaše vzácná společnost je taková, že bych se měla zastavit a říct si, co jsou to ty tři výzvy, které já vnímám a které přestože vlastně mě už se netýkají, tak si myslím, že výzvami pro budoucnost české vědy jsou. Začnu takovou výzvou úplně přízemní, to jsou peníze. Možná si řeknete, je to málo, 40 miliard, kolik jsme měli, byť jsem se snažila dát víc peněz na institucionální podporu na ty dva základní pilíře, vysoké školy a ústavy Akademie věd, na podporu excelence a na podporu zapojení českých vědců do evropských struktur, ale já vidím opravdu do budoucna velká rizika. A mluvím s vámi o tom s některými, kterými otevřeně, dlouhodobě, vidím tady třeba pana profesora Strakoše, kde se bavíme o vyšším zapojení do programu ERC grantu a vůbec do Horizonu a dalších struktur. Ono totiž nám v tuto chvíli do toho systému přichází navíc 5 miliard korun krátkodobě z Národního plánu obnovy, z operační programu plus 9 miliard korun a to všechno pravděpodobně skončí v tom objemu a rozsahu v tomto programovacím období. A opravdu sestavit rozpočet na vědu výzkum bude do budoucna i z hlediska fiskální situace ještě větší výzva, než je doposud. A je potřeba opravdu o tom mluvit dnes, tak, aby všichni aktéři věděli, že to nebude jednoduché a využívali jsme všichni ty zdroje, které vlastně dnes jsou, ať už v rámci komunitárních zdrojů, anebo třeba i nějaké ekonomické spolupráce. Já to zmiňuji proto, že to opravdu považuji za z dlouhodobého hlediska jako velmi, velmi významnou výzvu. Druhá výzva, my procházíme období, kdy de facto prožíváme technologickou revoluci. Tak, jako to bylo před desítkami let zpátky, když přicházely nějaké průlomové objevy. Je to určitě v oblasti umělé inteligence nejenom jako oboru, ale jako uplatňování umělé inteligence ve všech ostatních oborech. Je to určitě velmi dynamicky se rozvíjející a v mnoha oblastech, třeba bezpečnost je zásadní rozvoj kvantových technologií, je to oblast polovodičů a tak to bych mohla pokračovat. Já to opravdu považuji za velmi důležité a proto jsem vytvořila a nechala vládnímu výboru schválit systém podpory od základního výzkumu po aplikaci těchto technologií ve firmách a považuji to za důležité. A za důležité považuji to, abychom dokázali, a i ti, co přijdou samozřejmě, po nás, abychom dokázali ty klíčové obory identifikovat, které budou mít zásadní vliv na naši konkurenceschopnost rozvoj, ale současně podpořit tak, a samozřejmě i biotechnologie jsou nesmírně důležité, když koukám i jinými směry, tak abychom dokázali ty klíčové technologie opravdu masivně rozvíjet, tak, aby byli konkurenceschopní a přesto nezanedbávali celou škálu ostatních oborů, kterou máme rozvinutou. A já se hrozně omlouvám, jak tady stojím před vámi a teďko vidím jednotlivé tváře, které znám a teďko koukám na paní profesorku Lomovou jako sinologa, protože opravdu není obor, který by pro společnost nebyl důležitý. Jenom to potřebujeme opravdu do budoucna i právě protože bude velmi limitovaný objem prostředků, velmi vyvažovat a hledat cesty, jak vlastně celou škálu v kvalitě podporovat a přitom vlastně nezanedbávat ty technologicky průlomové obory. A to vnímám jako druhou výzvu, protože jinak nebudeme držet krok se světem. Třetí výzva,
možná si říkáte, říká to pořád, ale já to ještě zopakuju. Já jsem minulý týden představila vlastně reformu transferu. Je to o tom, že musíme více zhodnocovat výsledky vědců, vás vědců. Vím, že mnozí z vás to děláte a jste v tom nesmírně úspěšní a chtěla bych vám za to moc poděkovat. Přesto při srovnání třeba s některými zeměmi, Izraelem, Amerikou, západní Evropou, vidím prostor pro zlepšení a věřím, že naši vědci mají ještě větší potenciál ovlivňovat společnost, ovlivňovat vlastně jak v té rovině ekonomické, hospodářský růst. A tady se, já musím dneska tak se obracet. Kolega Špicar ze svazu určitě ví, že to je důležité. Takže zhodnocování výsledku vědy, jak v té ekonomické oblasti, ale pro mě také velmi důležité v oblasti vlivu na tvorbu veřejných politik. A tam je potřeba říct, že to není jenom na straně vás vědců, ale je to i na straně nás politiků, abychom s výsledky a doporučeními vědců vědy dokázali pracovat a na základě toho připravovali veřejné politiky. A i to by mělo, to tak Štěpáne, velký vliv, ekonomický vliv na českou společnost. To všechno se musíme více, lépe naučit. Takže ještě jednou, to jsou mé výzvy. Když jsem si říkala, co jsou vlastně do budoucna ty tři výzvy, tak pro mě tyto tři. Dlouhodobě zajistit financování, až nebudou ty evropské zdroje tak, jak je známe. Potom je to pro mě ta otázka financování těch přelomových, klíčových technologií, mnohdy i nových, tak, abychom udrželi krok se západní Evropou, a otázka zhodnocování výsledku vědy. A to není jenom o nějakých mých návrzích legislativních a jiných, ale je to vlastně o změně kultury. Protože v České republice s politováním máme poměrně nízkou úroveň odvahy do rizika, ale platí to ve všech oblastech. Máme kulturu, která není tak podnikavá, tak jak je to třeba v těch zemích, které jsem zmiňovala. Ale přesto jsem přesvědčená, že máme velký potenciál, abychom posílili spolupráci třeba mezi firmami a vědci, mezi státem, vědci, a abychom jako společnost toho všeho měli větší přínos, ještě větší přínos, než máme dnes. Pane předsedo Senátu, vy jste říkal, že v té sněmovně se říká, že je pije tři. No, to by ještě nebylo tak strašný teda. Já mám pocit, že tam jsme občas, jako bohužel pohybujeme v nějakých úplně jiných řádech, takže kéž bychom si přibližovali k té pravdě. A já musím říct, a vy to víte, že já vám atmosféru vaší horní sněmovny, pánové, v tom dobrém slova smyslu až závidím, a věřím, že se nám časem také podaří v poslanecké sněmovně budovat lepší kulturu komunikace a projevu, tak abychom neodcházeli do Senátu jako do takové oázy klidu, ale tak. Já se opravdu musím omluvit, já vám moc děkuju za vaši pozornost, protože tady je dnes jako jeden z řečníků můj náměstek Pavel Dovleček, je tady i pán první místopředseda Rady vlády, tak já věřím, že se dozvím ta témata, která zde byla diskutována. Závěrem ještě jednou, Libore, děkuju moc za pozvání, vám všem přeji zajímavou diskuzi a jen vše dobré. Děkuji vám. Moc děkuji jak paní ministryni, tak panu předsedovi, a rovnou se tedy vrhneme na první prezentaci, kterou má připravenou pan doktor Pavel Doleček, náměstek ministryně pro vědu, výzkum a inovace, s názvem Předpoklady debaty o dlouhodobé podpoře výzkumu v ČR. Tak na dálku, vážený pane předsedo, vážený pane místopředsedo, vážení paní senátoři, dámy a pánové, v prvé řadě bych chtěl velice moc poděkovat za pozvání panu předsedu Gruhoferovi a jeho prostřednictvím celé učené společnosti za možnost zde krátce vystoupit. Já jsem byl tím velice potěšen, protože
a paní ministrině to i tady naznačovala, my v rámci úřadu vlády, ale ve spolupráci samozřejmě s RVVI dalšími poskytovateli, jsme tak říkajíc v té pěně dní a v tom běhu, kdy musíme organizovat veškeré diskuze, které se týkají rozpočtu a nejenom jeho. Já to beru tak, že plénum učené společnosti je úžasná platforma, proto se trošku na to povznést, podívat se na skutečně nějakou dlouhodobost, nějaké trendy, které třeba nemusíme tím řešit to, co nás trápí tento měsíc, tento rok nebo třeba příští dva roky. Nicméně například to, co nás bude trápit příštích za 5, 6 a více let, už potenciálně ano. Já jsem tu svou prezentaci, protože máme omezený čas, dal do 3 základních klastříků. Jeden jsou nějaké spíš přípravné východiska, předpoklady. Ta samotná pointa jsou perspektivy, jak se dívat na podporu financování, respektive jeho řízení. A nakonec v posledním slajdu krásně shrnout výzvy a zároveň, jak ty výzvy vyplývají z toho, co je předešlé a jestli to, o čem budu mluvit v perspektivách, nám třeba může pomoct na tyto výzvy nějakým způsobem reagovat. Ten základní cíl, kdybych měl dát jeden claim, tak spočívá právě v tom, a to, co mi třeba trošku schází, v České republice je diskuze, která by byla malinko koncepčnější a šla trošku nad rámec těch základních kategoriích, do kterých se dostáváme. A my se do nich dostáváme logicky a přirozeně, protože to prostě vyplývá z toho, jaký je běh politiky, jaký je běh fungování výzkumu, jaký je běh fungování poskytovatelů. To jsou právě v tom druhém bulletu identifikované věci, že na rozpočet se díváme buď perspektivu kapitol, koukáme se, jak ministerstvo zdravotnictví meziročně rostlo, nerostlo, o kolik procent a z toho něco dovozujeme. Informace důležitá, něco nám říká, určitě nám neříká zdaleka vše. A za B, to jsou ty kategorie, které jsou politicky velice srozumitelné, dají se komunikovat a mám ale pocit, že často o nich končíme. A to je taková ta klasická diskuze, kterou vedeme několik let. Já nezačnu tím prvním, protože ten se nám, mám pocit, dostává trošku už mimo často racionální diskuzi, ale standardně o financování rozpočtu hovoříme v nějakých makroekonomických ukazatelích. Díváme se na to, jaký je podíl veškerých výdajů na výzkum, díváme se, jaká část toho je z veřejných výdajů, jakým způsobem se doplňuje soukromý sektor. Jsme schopni toto rozbetlovat na to, do jakých to jde oborů, umíme se dívat na to, nebo umíme kvantifikovat nepřímou podporu. Zkrátka díváme se na technické ukazatele a z nich dovozujeme, co si o tom, jak se ten náš systém stojí. Například v mezinárodním srovnání. Toto umíme. Další diskuze významná je poměr institucionální účelové podpory. Je to dlouhodobé téma, samo o sobě, ale nám taky neříká veškerou podstatnou informaci, protože podle různých segmentů výzkumu to má jiný dopad. Samozřejmě, že navyšování podílu institucionální podpory, a teď skutečně myslím DKRVO, protože vy dobře víte, že pojem institucionální podpora může v České republice znamenat spoustu věcí, tak to DKRVO, dlouhodobý rozvoj výzkumné organizace, je naprosto kruciální, typicky pro vlastně veškerá VVIčka, ať už je zřizuje kdokoliv. Je to významné, ale ne, řekl bych, životně důležité i pro vysoké školy, protože jejich struktura rozpočtu je prostě tvořená jinak. No a samozřejmě úplně jiný dopad to má tam, kde třeba příjemcem tohoto typu podpory je soukromá společnost, která logicky je to pro ní významně menší část, očekává se, že sama je schopna fungovat na trhu, popřípadě, že se bude primárně zapojovat do projektů, to znamená účelové podpory. Takže ta diskuze, pokud vlastně si ji takhle zarámujeme do těchto kategorií, je to nezbytné, je to důležité, dá se to komunikovat, zároveň to prostě nestačí. To, co já se budu snažit ukázat, je, že ty perspektivy jsou i jinačí, možná složitější, určitě možná na vás budou působit technokraticky, možná až odtažitě. Na druhou stranu já tady představuju státní správu a vlastně ten expertní pohled vědců, na to jsou tady významně kvalifikovanější lidé, takže ten můj pohled bude skutečně spíše té státní správy, spíše to, na co se máme zaměřit, jakým způsobem dělat jakýsi steering toho systému a zároveň na které perspektivy nezapomenout, pokud máme vést nějakou diskuzi o rozpočtu. To, že jsem si vybral téma rozpočtu, není to všechno o penězích. Na druhou stranu je to hodně o penězích. A zároveň i český systém a zejména legislativa je v podstatě napsaná tak, že když se podíváte na současný zákon o podpoře výzkumu, tak je to skutečně zákon o tom, jakým způsobem se financuje výzkum. Takže do té debaty jsem trošku natlačen, ale já si ji určitě nebojím. A paní ministryně řekla, že jsou před námi velké výzvy i z hlediska toho celkového čísla, jakým chceme výzkum financovat. A aby jsme odpověděli na ty otázky, tak je naprosto nezbytné, aby jsme byli schopni si udělat určitou analýzu perspektiv. Tady to je jenom čistě technicky. A je to možná takové popíchnutí, aby jsme taky nezapomněli, že pokud se bavíme o tvorbě něčeho jako řízení financování nebo řízení systému VAVAI, tak se pohybujeme ve společenských vědách. To znamená, pohybujeme se v nějaké analýze veřejných politik. Je vlastně otázka, sami si odpověďte, jestli když vy se
zapojujete do té diskuzi, nějaký reflektujete, snažíte se přispět, jestli vlastně respektujete nějaké základní kategorie třeba analýzy veřejných politik, protože to je taky řemeslo. Je to tak nějaký obor sociálních věd. Do závorky jsem uvedl i sociologie vědy, protože to je ještě sofistikovanější a ještě zajímavější, protože to jsou všechno momenty, které do té debaty vstupují. Já tím vlastně chci pouze říct to, že debata o tom, jak ten systém bude řízen a spravován, to není čistě technická kategorie. Je to kategorie, kdy musíme být schopni analyzovat, na jaké úrovni se nám co děje, jak se kteří hráči chovají, jaké mají motivace, jestli ty motivace bereme, že přispívají k nějakému generování veřejného zájmu v té oblasti, anebo ne. A to je všechno věc, která samozřejmě musí vycházet z nějaké diskuze všech těch tří úrovní, které jsem vám tam vypsal. Samozřejmě takhle je to poměrně banální a určitě ten strom hráčů je mnohem složitější. Ale i když se podíváte historicky na vývoj některých významných třeba nástrojů dotačních financování, tak se můžete podívat, jakou roli tam ta která sféra hrála. Já se domnívám, že v České republice dlouhodobě je vlastně nejemancipovanější a často nejpřipravenější na tu diskuzi jsou právě ty vědci a vědkyně. Dělají ten výzkum, jsou schopni definovat své potřeby, velice, velice agilně jsou schopni si vidět v různých nástrojích. Myslím si, že za nima trošku pokulhává státní správa, která si ne vždycky byla schopná definovat, co vlastně potřebuje a do toho dialogu jít jako rovný s rovným, spíš ten systém byl bottom-up, vytvářen ze zdola, což já neříkám, že to je nutně špatně, jenom říkám, že možná se nám vytrácí důležitý pohled. Konec konců já se pokouším dát ten pohled, který by mohla mít ta státní správa. Snažím se saturovat nějakým způsobem něco, co probíhá, mohlo by to třeba probíhat i vícero a samozřejmě se zapojí mnohem více lidí. No a pak je otázka vedení výzkumných organizací. A teď typicky myslím vysoké školy, protože i z období svého prorektorování a působí na ministerstvu školství se troufám jenom zde něco říct. A já mám pocit, že z hlediska výzkumu, tím, jak jsme historicky měli v hodnocení a financování, kde vlastně propadával hodnocení až na úroveň vlastně jednotlivců a účelové financování projektové je taky vázané na konkrétní osobu, tak mám pocit, že ten systém dostatečně nestimuloval emancipaci vedení výzkumných organizací, myšleno tak primárně univerzit, aby jako zásadním způsobem vstupovali do té diskuze a jak vůči státní správě, tak vůči své vlastní vysoké škole a prostě neřídili trošku to, jakým způsobem se chce zapojovat do různých schémat a tak dále. Nebudu se tím dále zdržovat, možná se to nechme do diskuze, ale troufám si říct, že největší výzva je teď vlastně pro vedení univerzit, aby se v tom světě výzkumném, který nás čeká, zcela nepochybně, aby se v něm byli schopni zorientovat a vlastně hájit své zájmy. To samé pro státní správu. O vědce vůbec strach nemám, protože vědci jsou velmi dobře zorientovaní a vlastně to prokazují dnes a denně. To hlavní gro mého sdělení je těchto pět perspektiv, každá z nich je specifická. Ta první je typově jiná, protože vlastně ona předpokládá všechny ostatní, ale já jsem ji chtěl uvést, protože mi to trápí, že toto neděláme dostatečně. A u té druhé a třetí jsem si připravil na to krátký slide. O otázce oborové struktury a výběrovosti nebo špičkové vědy nebo excelence, chcete-li, vlastně hovořit nebudu, protože na to jsou jednak tady významně fundovanější řečníci a možná až v reakci třeba na to, co řekne pan profesor Jurajda, respektive pan profesor Jungwirth ohledně právě excelence nebo oborové situace, tak možná v reakci na to bych i se k tomu vyjádřil. Zase odtažitě, technokraticky, úředně, nástrojově, ale myslím si, že je potřeba tu debatu zase dát i do toho režimu, že je to nějaké řemeslo a musíme se o těch nástrojích bavit i z hlediska toho, jak vlastně ten stát reálně může fungovat a jak může naplňovat ty potřeby, které ten výzkumný terén přirozeně a správně generuje. Ta analýza nástrojů, kterou jsem rozepsal v té dolní části toho slajdu, jak jsem říkal, trošku to předjímá ty ostatní, respektive ty ostatní jsou vázeny na to, aby toto proběhlo. Já to zmiňuji jenom z toho důvodu, že mám pocit, že České republice tím, jak je systém tradičně fragmentovaný a máme to i zauditováno mezinárodně už více než 10 let, tak se nám bohužel rozšiřuje to pojetí toho, že každý poskytovatel vlastně jako jede v nějaké své perspektivě toho, co má dělat a nedochází tam úplně k propojování toho, co chceme, to znamená propojování nástrojů a i vyhodnocování a návaznosti některých nástrojů. Já si troufám tvrdit, že do budoucna, pokud přijmeme předpoklad, že peněz bude méně, stejně nebo více, on je to vlastně v tomto smyslu jedno, tak nezbytný předpoklad je, aby jsme skutečně byli schopni dělat jako průřezovou analýzu napříč kapitolami, jaký nástroj je pro nás klíčový a je vysokorozpočtový, který je pro nás dodatečný a když nebude, tak to žádným zásadním způsobem neohrožuje fungování systému.
Budeme se muset rozmyslet, co všechno chceme centralizovat zde ve smyslu, co všechno má zajišťovat stát administrativně a procedurálně, a které naopak požadavky budeme směřovat spíše, a zase se vracím k mým oblíbeným univerzitám, na vedení univerzit, protože v dnešní době se děje i to, že stát například vypisuje soutěže a financuje projekty, které mají rozpočet 60 tisíc ročně. Je otázka, jestli tohle vůbec jako je smysluplné z hlediského kapacit a toho, co stát jako reálně má zabezpečovat. Takže debata centralizace, decentralizace, je to debata o tom, že máme řadu projektů, kde financujeme přímo výzkum a je to skvělé. Zároveň víme, že v dnešní době ten výzkumný terén a provozování výzkumu a i na evropské úrovni, ta organizace výzkumu, je taková, že je potřeba zabezpečit spoustu infrastrukturních služeb, to znamená, musíme si říct, jakým způsobem budeme financovat výzkum a infrastrukturu. Nejenom nutně velkou výzkumnou infrastrukturu, ale zkrátka nějaké typy služeb pro výzkumnou komunitu, které budeme koncentrovat a nabízet ostatním k využití. A aby jsme byli schopni oddělit. Obojí bývá problém. Takže to jsou otázky, které vyžadují nějakou analýzu nástrojů, a říkám, to není o tom, že to udělá MŠMT nebo MPO nebo zdravotnictví. Tohle je skutečně věc, která bude trvat roky a je potřeba tu diskuzi začít. Teď ty dvě základní věci, které bych chtěl sdělit primárně. A jsou to perspektivy, na které možná občas zapomínáme, ale jednak se v nich točí velké peníze, jednak jsou velmi strategické. Já jsem to nazval trošku uvolněně skládání zdrojů pákový efekt. My možná to málo docenujeme, možná to občas i kritizujeme z důvodů, které zase jsou legitimní. Na druhou stranu nedostatečně docenujeme to, že v České republice jsme schopni poměrně vysokorozpočtové zdroje dobře párovat. Různými způsoby. Typicky je to vázáno operační program versus Horizon versus státní rozpočet versus operační program. Známe takové mechanismy, umožňuje nám to ten pákový efekt, to znamená, umožňuje nám to, že financujeme některou věc z více zdrojů a šetříme tím v úzovkách prostředky státního rozpočtu. Do budoucna, ať už ta situace třeba v kohezní politice, v operačním programu bude jakákoliv, i menší, se bude muset naučit, že toto budeme používat mnohem víc. To znamená, ty prostředky operačního programu přestanou fungovat tak, že nám vlastně do značné míry hodně vyřeší místo státního rozpočtu, to už nebude, a my naopak budeme muset je velmi šikovně párovat k tomu, co třeba děláme ze státního rozpočtu, abychom dosáhli toho pákového efektu. Tohle považuji za možná jeden z největších výzev pro organizaci státní správy a financování zejména těch ekonomicky náročnějších oborů, výzev a typů výzkumu. Ale je to věc, pro kterou máme docela solidní podhoubí zkušenost, a myslím si, že to je velice důležité. V té závorce nebo v tom druhém bulletu zároveň, abych nezapomněl, tak jsem to napsal spíš pro sebe, že to není pouze o tom, že najdu nějakou solidní mechaniku, která mi ušetří peníze. Právě tady tím způsobem jsme schopni tlačit ten systém, aby do sebe implementoval prvky, které prostě chceme podporovat. Ať už je to vytváření klastrů a hubů, bez kterého se neobejmeme zcela jistě, ať už je to nastavování principu, jako je partnerství vůči evropským zdrojům, různé společné iniciativy, konec konců paní ministryně hovoří o těch key emerging technologies ve smyslu quantum AI a čipy, což jsou všechno oblasti, ve kterých existují nějaká takováto párovací schémata. My prostě, pokud je chceme využívat, tak na to můžeme, měli bychom najít rozpočtové prostředky a tím získat rozpočtové prostředky mimo státní rozpočet. O Seal of Excellence, o tom se možná povíme později, protože i to je vlastně režim, který spadá do této kategorie skládání zdrojů pákových efektů. Protože možná mluvím dlouho, tak já to zkusím zrychlit, když tak poprosím zezadu, abyste mi naznačil, že už můj čas vypršel. Zatím se hodně bavíme o veřejných zdrojích. Já na to určitě nechci zapomenout na zdroje soukromé, protože všichni tušíme, že už v tuhle chvíli z hlediska makročísel nám tvoří 2/3 všech výdajů na výzkum v České republice. Nicméně možná je taky potřeba začít hledat jiné způsoby, jak je funkčně napasovávat právě tím pákovým efektem na to, jak provozujeme výzkum na našich výzkumných organizacích. Jednou věcí nebo oblastí, kterou mám pocit, že může být zatím nevytěžená a třeba v příštích 5-10 letech vnímám velký potenciál, je obecně to, co se v České republice děje, nárůst
filantropického úsilí a generování nemalých zdrojů pro určité bohulibé činnosti. Výzkumu se to zatím téměř vyhýbá, kromě velice málo příkladů dobré praxe, většinou tam, kde to je třeba taženo bohatou veřejnou výzkumnou institucí. Ale když vidím to, a na čem se sám podílím v oblasti regionálního školství, tak věřím tomu, že v rámci rozumných vyšších desítek milionů ročně se můžou vytvořit zdroje, které můžou napřímo mimo standardní procesy podpořit nějakou špičkovost, excelenci, individuální financování nějakých věců. Samozřejmě to nebudou objemy, které nám zabezpečí technologické inovace, respektive technologickou obnovu, ale je to věc, kterou je třeba využívat. To samé investiční fondy, kdy už jsme ale v opravdu v investování, to znamená, jsme v projektech, které musí být nějak nachystány a jsou na konci nebo před koncem nějaké cesty. Není to pochopitelně Blue Sky Research, pro který musíme, a nepochybně to tak bude, je to tak všude, budeme muset hledat prostředky ze státního rozpočtu nebo z evropských zdrojů. To druhé téma, na které se zapomíná, ale jsou v něm velké peníze, mezinárodní schémata Big Science a diplomacie. Schválně jsem tam nechal ten pojem Big Science, aby jsme si nepletli. Já zde nehovořím o těch standardních menších bilaterálních grantech, jako jsou zmíněné mobility. Já zde myslím skutečně to, a ten Big Science se mi hodí, protože historiograficky víte, že pojem Big Science je spojený s tím, co se prostě během druhé světové války a po válce začalo dít v organizaci výzkumu, to znamená to konstruování těch obrovských facilit, že on, americké národní laboratoře CERN v Evropě je typický příklad. Já to říkám z toho důvodu, že Česká republika je poměrně aktivní účastnice celé řady věcí, vynakládá na to sumy, které v tuto chvíli už se budou blížit kolem 2 miliard ročně, a je to samozřejmě věc, která nás profiluje v mezinárodním srovnání, je to docela významná diplomatická záležitost, protože přestože, když se podíváte do novin, tak většinou v těch PR článcích vidíte, že se podpoří nějaké bilaterální stipendium a všichni se vyfotí a je to skvělá věc a důležitá věc. Ale ta reálná diplomacie se odehrává právě v tom, jak a kdo se zapojí do budování těchto velkých facilit, ať už v podobě konstrukční fáze nebo v těch initial stage nebo steady state stage financování. Já říkám to z toho důvodu, že jsou to velké peníze a Česká republika bude muset schopná si definovat svou strategii, jak se do toho chce zapojovat. A když se to zapojí, protože to jsou velké prostředky, tak jaký typ leverage z toho chce mít a jak to má pomáhat její celkové diplomaci, protože v těchto sumách už to není pouze vědecká diplomacie, proto nepoužívám to adjektivum vědecká, ale používám diplomaci, protože to už jsou skutečně velké projekty. A přestože Evropa v tuto chvíli sama neví, jestli chce pokračovat v budování facility typu ISS v Lundu, nebo naopak bude do toho modelu distribuovaných národních uzlů a propojování skrze schémata, jako je třeba ERIC, tak ta Evropa vlastně dělá oboje a uvidíme, k čemu se překlopí. Tak či onak, Česká republika skrze tyto zapojování získává obrovský benefit, jednak vědecký, získává tím benefit mezinárodní partnerství a samozřejmě tím získává benefit diplomatický. Jde do toho hodně peněz, půjde do toho hodně peněz, je možná dobré do těch našich diskuzí celkově to zahrnout. Pane náměstku, vás poprosím už jenom hodně stručně. Tak, a to jsou ty výzvy, které jsem taky pojal trošku uvolněněji. To, co jsem sepsal v těch 5 buletech, by mělo jednak logicky navazovat na to, co jsem doposud říkal, nebojte, nebudu to číst všecko. Tohle je z mého hlediska, z hlediska opravdu jako řízení systému VAVAJ a jeho financování, 5 největších výzev, kterými budeme čelit do budoucna. A troufám si říct, že ta druhá a třetí odrážka jsou ty úplně nejzávažnější. To znamená, do budoucna prostě velká část výzkumných aktivit bude financovaná formou konzorcia, to znamená těch střešních koordinujících entit, které potřebujeme, protože nemůžeme prostě financovat všecko a všude, budeme potřebovat, aby se spolu povídali a dělali výzkum dohromady. To se týká evropské úrovně samozřejmě. No a druhá věc je ta reinvestice do přístrojů, protože v tuto chvíli státní rozpočet, veřejné výdaje, státní i evropské, jsou pouze z operačního programu na nějaké reálné reinvestování do vybavení. Jo, můžeme si v debatě potom říct, které to jsou. Pokud by operační program nebyl nebo byl menší, musíme se podívat a opět musíme to dělat koncentrovaně, protože už si nebudeme moci dovolit obnovovat všecko všem a budeme muset vlastně právě ty uzly, ty klastry, ty huby financovat pro využití ostatním. Bude to změna mindsetu toho, jak spoustu věců přistupuje vlastně k tomu, co je jakoby jejich a ke své práci. A bude to změna mindsetu toho, jak ten stát se chová a vůči čemu a co financuje. A to opravdu jako nebude legrace. A omlouvám se, že to zní jako velikářsky odtažitě a tak dále. Určitě bych chtěl i kvůli Zdeňku Strakoše mnohem víc mluvit o jiných věcí ve výzkumu. Tohle prostě
působí hodně technokraticky, ale je to o výzvách a toto výzva nepochybně bude. Jestli 5 nebo 10 let je v tuto chvíli vlastně sekundární. Tak děkuji, omlouvám se, že jsem překročil svůj čas. Já moc děkuji. Teď poprosím prvního místopředsedu Rady pro výzkum, vývoj a inovace, člena Akademické rady Akademie věd České republiky, pana profesora Jiřího Homolu. Tak dobré odpoledne, vážený pane předsedo Senátu České republiky, vážený pane první místopředsedo Senátu České republiky, vážená paní předsedkyně Akademie věd České republiky, vážený pane předsedo Učené společnosti České republiky. Já bych na úvod moc rád poděkoval za pohostinství, které Senát této akci nabídl, a Učené společnosti za organizaci a možnost tady vystoupit. Já, když paní ministryně na začátku říkala, že bude mluvit přízemně, tak já myslím, že budu možná mluvit ještě trochu přízemněji, za což se dopředu omlouvám. Když Pavel říkal, že bude mluvit možná trochu odtažitě, tak já naopak odtažitě mluvit nebudu. Naopak rád bych tady využil určité jako dvojí zkušenosti, kterou mám jak jako první místopředseda Rady pro výzkum, vývoj a inovace odpovědný za agentu rozpočtu, tak vlastně aktivní vědec působící ve vědecké výzkumné instituci Akademie věd. A pokusil se nabídnout pohled z perspektivy vědce, respektive pohled z perspektivy výzkumné organizace. Vím, že se ode mě očekává, že řeknu něco k podpoře. Jak říkala paní ministryně, o penězích je to na prvním místě. Zároveň ale zaznělo, a to si myslím, že je pravda, že tohle asi není místo, kde bychom diskutovali absolutní částky a výše rozpočtu, jestli se vyvíjí jedním směrem nebo druhým směrem, jakkoliv to je pro nás pro všechny důležité. Myslím, že diskuze, které tady povedeme, a témata, které zvedneme, mají širší platnost. Totéž bych rád řekl, i když na začátku budu mluvit trochu o nástrojích podpory, tak potom bych se rád zamyslel nad tím, jak některé výzvy vypadají na úrovni výzkumných organizací. Zde si myslím, že ta zkušenost Akademie věd je určitě přenositelná i do dalších typů organizací. Věřím, že i na vysokých školách, a velmi se těším na tu diskuzi, kterou potom povedeme, a věřím, že se navzájem obohatíme o konkrétní zkušenosti. Jak jsem řekl, začal bych rád o rozpočtu a o systému podpory vědy a výzkumu v České republice. Myslím, že neřeknu vůbec nic nového, když připomenu, že rozpočet na vědu a výzkum se skládá z dvou principiálních komponent, dvou principiálních pilířů, a to je institucionální podpora a účelová podpora. Hlavní částí institucionální podpory jsou prostředky na dlouhodobý koncepční rozvoj výzkumných institucí, a tyto prostředky jsou na základě hodnocení rozdělovány mezi jednotlivé výzkumné organizace. Vlastně všechny organizace, které chtějí získávat podporu na DKRVO, musí být součástí hodnocení, které probíhá v souladu s metodikou 2017+, která obsahuje jak národní komponentu, tak komponentu, kterou realizují poskytovatelé, například Ministerstvo školství, Akademie věd České republiky, Ministerstvo zemědělství, Ministerstvo průmyslu a obchodu a tak dál. Tady bych rád řekl, že to vlastně hodnocení na národní úrovni je v principu pětileté a má roční, řekněme, informační updaty. To pětileté hodnocení je komplexní, probíhá ve všech modulech a mnozí se ho aktivně účastníte, takže tady zase jenom připomínám něco, co je dobře známé. A poté, co na základě hodnocení jsou prostředky rozděleny mezi výzkumné organizace, tak jsou rozděleny i mezi jednotlivé týmy výzkumných organizací, mezi jednotlivé útvary, které vlastně realizují konkrétní výzkumné agendy, konkrétní výzkumné programy. To jsou taková malá žlutá kolečka v těch velkých červených obdélnicích těch výzkumných organizací. Vlastně jsou tady jenom příklady, které ukazují, že máme v tom systému velmi malé organizace, které mají vlastně malé množství výzkumných útvarů, stejně jako velké, které mají obrovské množství vědeckých pracovníků, často organizovaný do více vrstev organizačních struktur. A myslím, že dobré hodnocení má schopnost nahlédnout nejen na tu
výzkumnou organizaci v úhrnu, ale vlastně poskytnout i nějakou konkrétní informaci pro ty jednotlivé výzkumné týmy, které realizují konkrétní výzkumné programy. Tady bych rád dodal další věc, která si myslím, že je také samozřejmostí pro nás z vědeckého prostředí, že prostředky, které se rozdělují uvnitř institucí, se zase rozdělují na základě nějakého klíče. Ten klíč v institucích Akademie věd je opět hodnocení. Řada pracovišť má vlastně ještě svoje vnitřní hodnocení k tomu národnímu hodnocení nebo hodnocení na úrovni poskytovatele. Často do hodnocení v akademických ústavech jsou zapojeny mezinárodní poradní sbory, které většina našich pracovišť má, a to zprostředkovává pracovištím lepší informovanost o tom, jak si ty jejich výzkumné týmy vedou ve srovnání s kvalitními skupinami rozvíjící podobný výzkum v zahraničí. Dál bych ještě dodal, že je to nejen rozdělení prostředků mezi jednotlivé výzkumné útvary, mezi jednotlivé týmy, které realizují výzkum, ale v Akademii věd, a jsem si jist, že úplně stejně na vysokých školách a v dalších organizacích výzkumu probíhá i hodnocení pracovníků. V Akademii věd tomu říkáme atestace, kterým podléhají všichni pracovníci s vysokoškolským vzděláním, kteří se podílejí na výzkumu. A tím, vlastně, když se podíváme na ten levý sloupec, vidíme, že v tom systému je celý řetězec hodnotících procesů a že každá koruna, která doputuje na konkrétní výzkumný program, je vlastně podrobená nějakému hodnocení na několika různých úrovních. Když se podívám na ten sloupec účelová podpora, tak tam bych opět řekl, že hlavní komponentou té účelové podpory jsou podpory konkrétních výzkumných projektů. Tyto prostředky jsou typicky poskytovány poskytovateli účelové podpory. Vidím tady zástupce technologické agentury, grantové agentury České republiky, Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, agentury pro zdravotnický výzkum, kteří na základě svých vnitřních hodnocení vybírají výzkumné projekty, které jsou následně financovány. Rád bych při té příležitosti také řekl, a myslím, že to je obvyklá praxe třeba v přírodních a technických vědách, že výzkumné týmy jednotlivých pracovišť, výzkumná oddělení se nevždycky překrývají s výzkumnými týmy, tak jak jsou definovány v grantové přihlášce. Grantové přihlášky jsou často omezeny mnoha různými specifiky, takže tady je potřeba si říct, že navzdory tomu, že některé ty projekty jsou relativně rozsáhlé a jsou schopné financovat velké aktivity v rámci několika institucí nebo v velkých částech těch institucí, tak ta institucionální a účelová podpora v principu neplní, nejenže neplní stejné role, to myslím, že je evidentní, ale necílí ani na stejné entity těch příjemců. Takže je vždycky role vedení těch výzkumných týmů, vedení těch institucí nějakým způsobem vyvažovat a nacházet dobrá řešení vždycky nad tím finančním půdorysem, který je v dané situaci platný. Rád bych tady zdůraznil, a jak už jsem to řekl v případě institucionální podpory, to též platí pro účelovou podporu. Každá koruna účelové podpory je nějakým způsobem hodnocená, skrutinizovaná, kdo je příjemcem účelové podpory, kdo je příjemcem grantu, musel projít nějakou veřejnou soutěží, aby tyto prostředky obdržel. Tím myslím jednu podstatnou věc, kterou myslím, že neříkáme možná dost často, a rád bych i právě tady na půdě Senátu řekl, že si myslím, že věda v České republice je velmi podrobně hodnocená, velmi podrobně monitorovaná a skutečně ten důraz na efektivitu vynakládání prostředků, tak si myslím, že je opravdu velký. A někdy až vnímám, když si představím všechny ty kolečka hodnocení a subhodnocení, tak si vlastně říkám, co bychom mohli dělat ještě víc. Mohli bychom dělat lépe, určitě bychom našli věci, které v systému hodnocení můžeme zlepšit, ať jak projektovém, tak institucionálním, ale už si upřímně nemyslím, že toho můžeme dělat o mnoho víc. Tady bych ale udělal ještě jednu důležitou další poznámku a řekl, jak v systému, kde se vlastně všechny prostředky v principu rozdělují na základě hodnocení, jak nastavení systému hodnocení je úplně kruciální, jak ta kvalita hodnocení, která se přímo promítá do distribuce prostředků, je vlastně důležitá.
Jak jsem slíbil, od těch obecných věcí týkajících se podpory bych nyní sestoupil na úroveň výzkumných organizací a udělal tam dvě poznámky, které vlastně jsou na dvou slajdech. První je něco, co se dá nazvat vědní koncepce. Já bych nicméně o tom rád mluvil jako o něčem, jako je, jak o sobě výzkumné instituce přemýšlí, jak v čem hledají inspiraci pro svůj další rozvoj, jak strategicky přemýšlí o svých budoucích cílech a o cestách, které k dosažení cílu vedou. Když bych si vzal na pomoc zákon o VVI, v poslední době tolik zmiňovaný, tak bych se v něm dočetl, že směry činnosti veřejné výzkumné instituce a její koncepce jsou stanoveny radou instituce. Rady instituce jsou obvykle orgány sestávající z odborníků dané instituce, stejně jako odborníků z institucí dalších, mimo často i z jiných rezortů. A tady já bych rád řekl, že v té realitě vlastně ta koncepční činnost se odehrává na hřišti, které není úplně nevykolíkované. A proto jsem udělal takový malý obrázkový experiment, kdy jsem vytvořil virtuální výzkumnou instituci. Ta výzkumná instituce se sestává z podpůrných útvarů, které vlastně všechny jsou financované z institucionální podpory, respektive vše, co může být financováno z institucionální podpory, tam je financováno z institucionální podpory a z výzkumných útvarů. A namapoval jsem podíl projektové podpory jednotlivých výzkumných týmů tak, aby odpovídal současné průměrné intenzitě nebo podílu institucionální a účelové podpory s tím, že projekty operačních programů jsou v tomto obrázku pojímány a z pohledu instituce se tak skutečně podle mého názoru chovají jako projektové prostředky. Samotného mě překvapilo, jak vlastně vysoká míra účelového nebo projektového financování je a jak relativně malý prostor je tady řekněme pro nějakou volnou institucionální činnost. Tady bych rád řekl, že, jak jsem říkal, samotného mě to vlastně překvapilo a uvědomil jsem si na tom, že třeba vytváření nových výzkumných programů, nových výzkumných týmů v institucích při současně nastaveném systému financování je pro ten management skutečně netriviální problém. Vidíme, že tady vlastně v tom obrázku si instituce o 16 útvarech může dovolit mít vlastně jeden útvar, který je čistě na institucionálním financování, s tím, že většina je financována nadpolovičně a někdy významně z projektových prostředků. A vzpomněl jsem si, když jsme před léty vlastně přiváděli nového kolegu do našeho pracoviště, že jsme skutečně věděli, že máme jenom tu jednu příležitost, že musíme vybrat dobře a ty prostředky uvážlivě investovat. Musím říct, že to je jenom odbočka, že se to teda povedlo a s kolegy máme dneska velkou radost, ale skutečně jsme nebyli schopni v daném čase s danou strukturou podpory nabídnout větší nebo víc nových míst, víc možností mít nové týmy, mít nové problematiky. Takže to si myslím, že je něco, co je do určité míry omezující a myslím, že je to škoda. A že je to škoda i vlastně v souvislosti s tím, že my bychom chtěli dávat příležitost mladým talentovaným lidem, přivést je do vědy, dát jim vlastní prostor a z těch institucionálních prostředků to není vždycky jednoduché. Jsme samozřejmě rádi, že poskytovatelé účelové podpory, jako třeba Grantová agentura České republiky, má nástroje na podporu excelentních mladých lidí. Na druhou stranu si myslím, že ten rozsah té podpory prostě není dostatečný a měl by být větší. A také potřeba říct, že jakkoliv jsme všichni rádi za ty velké peníze, peníze třeba z operačních programů, které skutečně významně mění ty finanční poměry na pracovištích, tak také vnímáme, že přichází s množstvím závazků
a nároků, ať už jsou to nákladové nebo administrativní nároky. Prostě všichni, kteří chtějí být příjemci těchto prostředků, se musí smířit s tím, že musí na svých pracovištích mít odborníky, kteří jsou schopni takové projekty administrovat. A je s tím samozřejmě i nějaká administrativa pro ty vědecké pracovníky, kteří ty projekty realizují. A druhé téma, kterého bych se rád dotknul, stejně jako pokládám za strašně důležitou koncepci rozvoje výzkumných institucí a jak oni výzkumné instituce přemýšlí, tak druhá věc, kterou pokládám za velmi důležitou z hlediska rozvoje výzkumných institucí do budoucna, je vlastně vedení těch výzkumných institucí. Když si, a tady je to vlastně spíš parafrázuji zákon o VVI, tak ředitelem výzkumné instituce teoreticky může být téměř kdokoliv příčetný. Na druhou stranu samozřejmě jak na úrovni těch institucí, tak na úrovni zřizovatele se ty podmínky řeší mnohem podrobněji. Na druhou stranu je potřeba si říct, já myslím, že to platí obecněji, že nevidíme na místa vědeckých manažerů, ředitelů vědeckých institucí a obávám se, že situace na vysokých školách v tomhle není odlišná, přetlak zájemců o tyto pozice. Často vybíráme na pracovištích z malého množství kandidátů, často pocházejících přímo z té instituce. To si nemyslím, že je dobře. Zahraniční uchazeče vydáme skutečně v našem systému zřídka. To, jak se snažíme naši vědu dělat excelentnější a mezinárodnější, tak také není dobré znamení, já myslím. A možná to do určité míry i souvisí s tím, co od těch vedoucích vědeckých pracovníků chceme. Určitě chceme, je nutné, aby byli vlastně manažersky nadaní. Já myslím, že je fajn a v mnoha ohledech si myslím, že to tak funguje, že jsou dobrými vědci a mají zkušenost toho vědeckého prostředí. Myslím, že mnohem obtížnější je nicméně do toho systému našeho přivést vizionáře, lidi, kteří mají vizi nejen pro své výzkumné programy, ale pro instituce jako celky. Já jsem moc rád, když vidím třeba některé mladší kolegy ředitele, že takový jsou, nechtěl bych nikoho jmenovat jako příklad, o některých určitě máte příležitost číst v novinách a vidět je v médiích obecně, ale myslím, že každý takový člověk je dar pro tu svou výzkumnou organizaci, protože on skutečně ten status může změnit a tu výzkumnou instituci někam posunout. K tomu si myslím, že taky musíme povídat o tom, co vlastně od těch ředitelů očekáváme. Jestli za znak úspěšného ředitele pokládáme, že instituce pod jeho vedením generuje víc výstupů, ať už jsou to výstupy jakéhokoliv typu, nebo že získává víc prostředků a tím způsobem je schopná nabídnout svým zaměstnancům kompetitivnější podmínky, že tohle má nějaké limity, jsme určitě byli schopni vidět v minulém roce na napětí na některých vysokých školách a rozdílech v mzdách a přístupech vlastně k pracovníkům v různých vědních oblastech, kde ty oborové zvyklosti, přístupnost účelového financování není stejná, takže to je určitě téma k zamyšlení. Otázkou je, jestli chceme, aby ten úspěšný ředitel nebo vedoucí té výzkumné instituce nelimitovaně rozrůstal tu výzkumnou instituci. I to má nějaké limity, které jsou nakonec dané množstvím lidí v tom systému i potřebami té společnosti. Často se mluví o tom, že dobří manažeři jsou schopni přinést do těch institucí významné věce ze zahraničí. Já myslím, že to je velmi záslužná věc, zejména když je udržitelná, když ti lidé v tom systému zůstanou a ten jejich otisk v té instituci je dlouhodobý. A já si myslím, že třeba neumíme úplně dobře hodnotit a docenit výzkumné instituce a vedení výzkumných institucí, které vlastně vedly ke vzniku významných vědeckých škol, které se staly centry kompetence a vzdělanosti v daném oboru.
Na některé ty aspekty správně míří metodika 2.17, některé schopná poskytnout není. Já myslím, že určitě se musíme zamýšlet nad tím, jak kultivovat podmínky pro vlastně lídry v oblasti VAVAJ, jak je přivádět do vedení výzkumných institucí a jak jim také dát najevo správná očekávání a poskytnout motivace pro výkon jejich činnosti. Opět bych se zde skončil. I vás poprosím o stručnost. Opět bych zde vlastně skončil u hodnocení a řekl, že hodnocení má skutečně i zde naprosto zásadní a formativní charakter a jeho nastavení má dlouhodobý dopad na systém. Proto se mu musíme věnovat a proto se mu musíme věnovat ve všech jeho podobách. Děkuju za pozornost a budu se těšit na diskuzi. O další prezentaci poprosím pana profesora Tomáše Jungwirta, bývalého člena vědecké rady ERC a RVVI, který v současné chvíli působí na Fyzikálním ústavu Akademie věd České republiky s příspěvkem o excelenci ve vědě. Dobré odpoledne, paní předsedkyně, páni předsedové. A díky moc všem ostatním, že jste přišli na tuto konferenci. A já jsem se připravil na tento snad krátký příspěvek několik poznámek, několik bodů a ten první je o průlomových objevech a o tom, jakou roli hrají firmy versus veřejné výzkumné instituce v průlomových objevech a v minulosti a jakou roli hrají dnes. Protože ta situace se velmi dramaticky změnila, tak si myslím, že je dobré si to uvědomit. A já jsem si připravil tři příklady, které by to měly ilustrovat pro vás a je to z oboru, který je mi nejbližší, to je fyzika pevných látek a mikroelektronika. Tak ten první příklad je objev takzvaného transrezistorového jevu, možná většinu to znáte pod pojmem transistor, a to se bavíme o konci 40. let a ten objev byl učiněný v laboratoři firmy AT&T, to je telekomunikační gigant ve Spojených státech. Byl objeven ale fyziky, jeden z těch fyziků, Bardeen, opravdu fyzik na slovo vzatý, protože jako jediný získal dvě Nobelovy ceny za fyziku. Nicméně, když se potom podíváme, kde pak probíhal skutečný vývoj směrem ke komercializaci a ta komercializace toho objevu, tak to už nebylo ve firmě AT&T, ale bylo to v Silicon Valley, v Intelu a dneska například z toho velmi těží firmy jako TSMC. Takže v jedné firmě vznikl objev, jiné firmy z toho potom profitovaly, ale samozřejmě obrovský benefit pro tom po celou společnost, protože takto vznikla celý obor informačních technologií. Poučení pro firmu AT&T je, že v polovině 90. let ty laboratoře zavřela, a protože se jí to prostě nevyplatilo, a to bez ohledu na to, že ve své historii vygenerovali 10 Nobelových cen. Když se podívám na konec 80. let, tak máme objev, nazvíme to magnetorezistorový jev. Ten objev samotný byl ve výzkumných organizacích, nicméně v té době ještě ve firmě IBM a v jejich výzkumných laboratořích probíhal základní výzkum fyziky pevných látek a mikroelektroniky, takže IBM Research okamžitě navázalo na výzkum tohoto jevu. Ale opět, když se podíváme, kde nakonec proběhl vývoj směrem ke komercializaci a kde nakonec to vygenerovalo obrovské zisky, tak to už nebylo IBM, ale byly to firmy Western Digital a Seagate, které dneska vyrábějí na tomto jevu založené magnetické pevné disky. Zase pro společnost obrovský význam, protože dnes si neumíme představit internet, velká data a všechny aplikace umělé inteligence bez tohoto magnetického ukládání informace. Poslední příklad, to už je z velmi nedávné doby, tady jsem si dovolil trochu jít do vlastní české kuchyně, objev něčeho, co bychom mohli nazvat spinový rezistorový jev, ten objev ve výzkumných organizacích, potom následný výzkum po 10 plus let čistě jenom ve výzkumných organizacích a až když se ten jev dostal do stádia, kde bylo zřejmé, že by bylo možné
přistoupit ke technologickému vývoji a komercializaci v nějakém dohledném časovém horizontu, tak se toho teprve chopili giganti jako Samsung nebo TSMC a převádí to do vlastně praxe v polovodičovém průmyslu. Tady zase potenciální benefit pro společnost obrovský, protože to umožňuje velmi rychlé energeticky úsporné informační technologie, což v dnešní době umělé inteligence je absolutně klíčové. To, co chci na této tabelce ukázat, je, že posunuli jsme se od toho, kde průlomové objevy byly ve firmách, do situace, kdy firmy už nic takového, alespoň v tom oboru, který je mi blízký, v dnešní době neprodukují. V 21. století se prostě firmy orientují nebo investují do úzce zaměřeného vývoje s krátkovou návratností. A to znamená, že výzkumné organizace, veřejné výzkumné organizace hrají zcela nezastupitelnou roli, pokud se bavíme o těch průlomových vědeckých objevech, které by měly mít dlouhodobou a dlouhodobý význam a široký přínos pro společnost. A to není jenom moje pozorování za moji vědeckou kariéru, ale to je i téměř doslovná citace bývalého CTO nebo Chief Technology Officer firmy Microsoft, kterou publikoval v časopise Science. Takže další bod. V případě, že nás tedy v těch veřejných výzkumných organizacích nemotivuje nějaký krátkodobý zisk a zároveň nám to neudává i vlastně tempo té naší práce, tak co potom v těch výzkumných organizacích, které se snaží o tu špičkovou vědu, udává to tempo a co motivuje ten špičkový vědecký výzkum? To tempo udává obrovská celosvětová konkurence. To, že výzkum je otevřený, bavím se o tom akademickém výzkumu, které provádí výzkumné organizace, je otevřený, informace se okamžitě sdílí o výsledcích, tak to znamená, že mnoho laboratoří po celém světě pracuje na podobném výzkumu a ukazuje se to na všech nedávných významných objevech. To možná nakonec je připsáno nějaké laboratoři, ale celá řada dalších laboratoří ve světě byly velmi blízko tomu stejnému objevu. Ta konkurence je obrovská a to nutí vědce pracovat velmi rychle. Oproti tomu firemní vývoj je uzavřený. Takže pokud bychom se zase vrátili zpátky jenom do firem, tak to tempo by nebylo motivované tou obrovskou mezinárodní konkurencí v tom otevřeném světě informací v té veřejné vědě. Další věc je, že ta převážná část špičkové vědy je vnitřně motivována výhledem toho dlouhodobého širokého přínosu pro společnost. To zase není jenom moje pozorování, ale když se podíváme, zmapujeme na projekty Evropské výzkumné rady, které jsou vlastně blue sky research, které nemají předem definovanou žádnou prioritní oblast, tak téměř bez výjimky ty špičkové vědecké projekty jsou motivované nějakou vizí širokého a dlouhodobého uplatnění pro společnost. Jaká je tedy potom motivace účasti v mezinárodním špičkovém výzkumu? Protože my si můžeme říct, když jsem řekl, že je spousta laboratoří po světě, která dělají podobné věci, nakonec někdo je první, ale kdyby nebyl ten první, tak by to byl za rok někdo jiný. Tak jestli nemáme nějaký, jestli to tady není velká redundance. No, já si myslím, že je důležité účastnit se v tom špičkovém výzkumu. První důvod je, řekněme, morální, nechceme být jenom uživateli těch přínosů vědeckých objevů, ale určitě chceme i přispívat k jejich vzniku. A ten druhý důvod je možná mnohem praktičtější. Pokud máme špičkové výzkumné organizace, tak ty potom vychovávají mladé talenty a ty mladé talenty jsou velmi atraktivní pro high-tech firmy. Ale to samozřejmě je uzavřený kruh, protože pokud máte v daném regionu high-tech firmy, tak se potom ty příslušné vědní obory stávají atraktivní i pro ty talenty, které potom můžeme získat do vědy, alespoň po tu dobu, kdy jsou mladí a působí ve vědecké organizaci, než odejdou potom do těch high-tech firm. A samozřejmě někteří z těch mladých talentů zůstanou v té vědě i trvale. Tady jako příklad jsem ukázal nedávné rozhodnutí firmy TSMC,
a otevřít velkou fabriku na čipy v Drážďanech. A samozřejmě jeden z těch hlavních důvodů, proč to bylo v Drážďanech, je, že to je místo, kde je velká koncentrace špičkových vědeckých pracovišť a talentů v oboru fyziky pevných látek a mikroelektroniky. Nás může mrzet, že to panoráma tady tedy není panoráma Prahy nebo nějakého jiného českého města, ale je to panoráma Drážďan, ale nicméně Drážďany jsou jenom hodinu od Prahy, tak já si myslím, že i za této situace to může být pro nás a pro tento obor velká příležitost, že firma jako ty SMC se rozhodla otevřít svoji další velkou fabriku tady v tom saskočeském regionu. Ale my máme příklady i tady z České republiky, této velmi užitečné synergie mezi výzkumem a potom úspěšnými firmami, a to je v oboru elektronové mikroskopie. Brno je dneska hlavní světové město elektronové mikroskopie a je to díky právě té tradici, která byla v Brně, výzkumu elektronové mikroskopie a potom s tím související i přítomnost světových firm v elektronové mikroskopii v tomto městě. A mimochodem, elektronová mikroskopie je něco, co je klíčové důležité pro polovodičový průmysl, takže tady bychom to mohli s tím saským Silicon Valley propojit dohromady. Je to velká příležitost. Tak a poslední poznámka je, jaká je mezinárodní dobrá praxe v podpoře špičkového výzkumu. Rozdělil jsem to na dva body. První je dlouhodobá institucionální podpora těch špičkových vědců nebo týmů, které už mají ten rekord a které přinášejí průlomové objevy. A druhá věc je, ta se týká možná více účelového financování těch projektů s nějakou konečnou dobou trvání. Tak tady je klíčové, aby výběr těch špičkových vědeckých projektů byl profesionální. A profesionální to znamená tři body. Kvalitativní, odborný a nestranný. Kvalitativní to znamená, prosím, žádné bodové hodnocení, kdo má víc bodů než X je nad čarou, kdo má méně bodů než X je pod čarou. A kvalitativní hodnocení je na základě podrobné kvalitativní diskuze v panelu, která se rozhodne, jestli ten projekt má být nebo nemá být financován. Odborný, ten panel, který vyhodnocuje ty projekty, by měl být minimálně na té vědecké úrovni, jako jsou ti vědci, kteří tam ty projekty posílají, a nestranný, aby byla omezený konflikt zájmu. To znamená, ten panel by měl být v každém případě mezinárodní. Pokud organizace takto funguje, tak většinou mívá i to sebevědomí, že potom důvěřuje tomu svému vlastnímu procesu a důvěřuje, že opravdu vybrala ty nejlepší vědce a zároveň vědce, kteří umí dělat odpovědný výzkum. V tom případě jim to umožní minimální následnou administrativní zátěž té výzkumné práce. To znamená minimum pravidel a minimum vykazování a reportování. Tady takový zlatý standard v Evropě se stala Evropská výzkumná rada, která přes tu minimální administrativu, kterou už měla dlouhodobě, tak ještě nyní zavádí takzvaný lump sum financování. To je financování, kde už vůbec není finanční reportování. Prostě ten vědec, když je vybrán, tak dostane obnos, předem daný obnos finančních prostředků a je na něm, jak ho co nejefektivněji využije pro ten svůj vědecký záměr. A když se podíváme zpátky k nám do České republiky, máme takto nastavená pravidla podpory špičkového výzkumu, která by odpovídala té mezinárodní dobré praxi. Odpověď je asi možná někde jo, ale často asi ne, protože když se podíváme na to, jak si stojíme my ve srovnání s Evropou v získávání těch grantů Evropské výzkumné rady, tak jsme trošku lepší než Řecko, výrazně zaostáváme za Portugalskem a Rakousko je pořád a na míle daleko před námi. Děkuji. Moc děkuji a poprosím posledního řečníka, posledního panelistu s prezentací, pana profesora Štěpána Jurajdu z instituce CERGEI. Dobré odpoledne, vážený pane předsedo, pane místopředsedo, vážená paní předsedkyně, děkuji panu předsedovi Vyučené společnosti za pozvání s tématem, které asi nepřekvapivé u
u mě a možná nebude úplně populární, tak uvidíme. Já to shrnu nejdříve ve dvou větách. Ta základní teze je taková, že po 20 až 30 letech se nám nějak významně nezměnila oborová struktura, ať už zdrojů, financování nebo výkonnosti české vědy, a že možná bez nějakých nástrojů není úplně realistické očekávat, že by se to do budoucna nějak změnilo. Specificky, že máme stále extrémně slabé v mezinárodním srovnání společensko-vědní obory i podfinancované a že na tom vlastně hodně záleží. Tady se vrátil k tomu úvodnímu slovu pana předsedy Senátu, že ta podpora veřejného rozhodování veřejných politik souvisí hodně se společensko-vědními obory a nějakých anekdotách se k tomu za chvíli dostanu. A že ten vývoj, vlastně ten rozpočtový, co se týče oborů, trochu souvisí s tím, o čem mluvil pan náměstek Doleček, o té kapitolní, rezortní prostě struktuře přípravy rozpočtu, a že to také souvisí s rolí vedení výzkumných organizací, jako to mluvil pan první místopředseda rady. A k té excelenci, k tomu se také dostaneme jenom tak na okraj. A možná ještě než se do toho vrhneme, tak to, za co bych plédoval, není snaha o to, aby jsme se vrátili před tu kafelmenkovou realokaci institucionální podpory směrem k přírodovědě. To ani mě nenapadá. Ale aby jsme zajistili v kriticky důležitých oborech minimální rozměr vědy v daném oboru v České republice, tak aby vůbec o tom mohl existovat aplikovaný výzkum, který podporuje kvalitu rozhodování veřejné sféře. Tak minimální. A tenhle ten minimální rozměr zajištění některých oborů, které, jak budu argumentovat, u nás chybí dlouhodobě, to je rozměr podpory na úrovni státního rozpočtu zdrojů do jedné velké významné infrastruktury. To není jako o změně základních parametrů celého systému. A mě jakoby napadlo těch dlouhodobých výzev víc, k některým se třeba můžeme dostat v rámci diskuze. A třeba i zmíním ten dlouhodobě nízký podíl žen a navážu na ten poslední obrázek Tomáše Jungwirta, že nejenom, že zaostáváme několikanásobně za Portugalskem, které je chudší než my a stejně velké, a my máme za Horizon 2020, to je kolik, 7-8 let celé období, máme pětinásobně nižší podíl žen mezi držiteli ERC grantů, než má Portugalsko, a dvojnásobně nižší, než má Řecko. Ostatně, jak co se týče zastoupení žen, tak zastoupení společensko-vědních oborů je učená společnost věrným obrazem reálné struktury vědy v České republice. A může to tedy souviset s potom tou funkční nebo nefunkční strukturou podpory veřejného rozhodování. Tak. Nejdřív bude pár obrázků, uvidíme, jak rychle je stihnu projet, které budou o podpoře vědy a o struktuře výstupu. Potom mi, doufám, bez nějakých dodatečných dat budete věřit, že je zcela petrifikovaná oborová struktura rezortních výzkumných organizací ve smyslu podpory veřejného rozhodování na jednotlivých rezortech. A pak jednu, dvě anekdoty a pak na závěr něco k tomu, jaké máme nástroje a brzdy oborové politiky. Tak, a protože tady nefunguje ukazátko, tak se omlouvám, že těch čísel je tam příliš. Cílem je ukázat jediné číslo, a to je v tom levém sloupci, když si najdete Českou republiku, dvě třetiny dolů, tak máme o řádově 10% bodů vyšší podíl na celkovém koláči výdajů státního rozpočtu na R&D, na výzkum, vývoj, inovace, na přírodní vědy, než má typická srovnávaná evropská země. 10% bodů. Tady nejde o absolutní číselo, o podíl na tom, na co státní rozpočet oborově ty prostředky vydává. A naopak, když se podíváme na společenské vědy, to je zase ten levý sloupeček, tak tam zaostáváme za všemi ostatními zeměmi poměrně významně. A snad jakoby to, že Maďarsko je za námi, v tom je také návodné v tom smyslu, jak se na to dívat. Takže zdroje jdou u nás víc do přírodovědy, než je tomu obvykle v jiných zemích. A znova, je samozřejmě přirozené, že jde víc zdrojů absolutně do přírodovědy než jinam. Náročné technické vybavení, bez toho se ta věda dělat nedá, obrovské přínosy pro společnost. Já mluvím o tom, o té struktuře toho celkového koláče podpory. My jsme začali samozřejmě před 30 lety s tím, že ty společensko-vědní obory u nás na tom byly opravdu hůře než ostatní, to taky má nějaké dobré důvody. Tohle data jsou asi tak 10 let stará. Kdykoliv, kdy uvidíte obrázek, kde je 45% osa,
tak je to obrázek, který na vodorovné ose má velikost a na té vertikální ose má kvalitu. Kvantita, kvalita, a vždycky je to normalizované vůči velikosti té země nebo počtu výzkumníků a tak. Takže to není dáno tím, že by jedna země byla větší než druhá. A v podstatě ty fialové body, které tam vidíte, jsou kvantita a kvalita společenských věd, někdy tak před 10 lety ta data jsou přibližně stará, a vidíte, že ve všech těch postsovětských zemích jsou na tom ty společenské obory prahbídně, a v těch zemích, jako je Nizozemsko, tak jsou na tom dobře, a ještě jsou dokonce i na tou diagonálou, to znamená, že mají kvalitu jakoby relativně vyšší vůči kvantitě. Když tam přidáme ostatní oborové skupiny, tak ty červené body, které vím, že jsou málo vidět, omlouvám se, jsou přírodní vědy, a ty jsou u nás na tom, řekněme, 10-15 let dozadu samozřejmě lépe. Jsou blíže té diagonále a jsou blíže tomu středu, tomu nějakému průměru, kde půlka zemí je těch bohatších a půlka chudších tady v té matici 12 zemí. A podobně, když se podíváme na mapu a půjdeme vlevo je matematika, uprostřed je ekonomie a vpravo je vzdělávání, education, tak čím tmavší barva, tím větší podíl špičkových výstupů. Zase je to normalizováno na velikost a vidíte, že jak jdeme od matematiky jakoby směrem více hlouběji do těch společenskovědních oborů, tak klesá ta výkonnost. To asi možná i do nějaké míry víte. To, co bych chtěl zdůraznit, je následující. Pojďme se podívat na biologii. To je Ford biologie, to je jako veškerá biologie dohromady, ne specifické obory. A ten má u nás, já bych rád, abyste se podívali jenom na ty zelené soupečky. Česká republika je asi čtvrtá nebo tak nějak zleva. Třetí zleva, vždycky jak to takhle dolů. My máme asi 9000 biologů, vědeckých autorů, kteří publikují v biologických časopisech, a z nich asi 3000 aspoň publikují občas v tom prvním kvartilu. Jo? Což není zas nějak strašně přísné měřítko kvality. Já jsem opravdu jenom průměrný sociální vědec a za poslední 3 roky mám D1 jako první decil ve 3 různých společenskovědních oborech. To by měl být jako normální standard, že aspoň ty Q1 jsou schopní autoři v těchto oborech dosáhnout. Takže znovu máme 3000 celkem kvalitních vědců v České republice. Je to o něco méně, než jich mají ve Finsku nebo tak. A ten podíl těch špičkových, těch tam v tom pravém obrázku, těch 3000 vůči všem, 9000 je tak 1/3, a v těch vyspělejších zemích je to tak 1/2, že 1/2 biologů má ty kvalitní publikace, u nás tak 1/3. Není to úplně špatné. Znovu jenom chci, aby jsme si zapamatovali číslo 3000. A také ty naše biology celkem slušně citují, to je ten třetí sloupeček vlevo, který ukazuje, jak jsme na tom jako v citacích, samozřejmě nejsme na tom jako v Dánsku, ale je to celkem slušné. Teď se pojďme podívat na obor psychologie a kognitivní vědy, to už jsme na jednou společenskovědních oborech, taky důležitý obor. Mimochodem to logo vlevo nahoře je logo Think Tanku na Hospodářské ústavu Akademie věd, a všechny tyhle obrázky vznikly díky podpoře ze strategie AV21, že doufám, že přispíváme k veřejné diskuzi. A tady vidíte, že najednou, jednak jsme teda malí v těch výstupech, to nahoře říká, že naši psychologové a psycholožky publikují relativně víc v těch slabších časopisech a hodně málo v těch dobrých, a taky jich je strašně málo, v tom levém soupečku jich je asi 400 v České republice a těch kvalitních jenom 50. Takže znova 3000 biologů, 50 psychologů. A těch, co publikují v tom D1, tam už jako je to téměř nula. Těch opravdu, jako v těch nejšpičkovějších časopisech v tom oboru. A taky ty citace podle toho vypadají, vidíte, ten třetí sloupeček vlevo je opravdu jako velmi malý. Psychologie je docela důležitá pro spoustu věcí. A pojďme se podívat na úplně detailnější obory. A teď to jsou už ne Fordy, ale Web of Science Categories, to znamená velmi detailní kategorie, ty data jsou trošku hlučná, ale něco nám řeknou. A to je ten jediné, co už teď ukazuje, ten počet těch špičkových výzkumníků v tom daném oboru, kteří aspoň někdy publikují v těch Q1 časopisech v tom prvním kvartilu podle Article Influence Score. A vidíte, že v Educational Research 0, Environmental Studies téměř 0, v Health Policy 0, v Public Administration 0. Takže znova, 3000 biologů výborných z 9000, kteří ten obor dělají v nějakém rozsahu, ale v těchto těch oborech máme nulu. 20-30 let po začátku transformace. Shrnutí v jednom obrázku, vrátili jsme se zpátky do obrázku, který má implicitně 45% osu. Na horizontální ose máme relativní velikost a na vertikální relativní kvalitu, a díváme se na počty autorů stažené z normalizované na velikost té země a tak dále, kteří publikují v těch D1 časopisech. A vidíte, že máme velké zemědělské obory, že máme velkou chemii a že třeba tyhle ty dva obory jsou jako relativně blízko tomu mezinárodnímu standardu v té kvalitě, jsou více nahoře na té Y vertikální ose. A vidíte, že ty fialové kolečka těch sociálních vědních oborů se
pohybují nebezpečně blízko nuly, obzvláště co se týče těch kvalitních výstupů. A kdybychom se podívali ne na počty autorů, kteří mají nějakou charakteristiku, ale na počty výstupů, tak prostě jsme velmoc parazitologie a entomologie a tak tam publikujeme. To je 10 minut tady mých, takže bych měl být někde 2-3 minuty, ale mám trochu rezervu, abych vzal všechno relativně vůči předřečníkům. Tak máme tu parazitologii řádově 3x větší, než mají ostatní země kolem nás. Tak. A teď teda k té diskuzi, co to znamená, je to nejenom stav, který tu máme, ale to i trajektorie, protože tohle, když vidíte, ta zelená čára je rostoucí počet autorů v přírodních vědách za posledních více než 10 let, takže vidíme, že přírodovědců u nás a přírodovědkyní u nás přibývá. To určitě je pozitivní, roste i kvalita, nebo počet jejich kvalitních výstupů, ale pro zajímavost ani ten obrázek radši neukazuje, od roku 2014 těch počet autorů v sociálních vědách klesá. Jo? Přírodovědci rostou, sociální vědy klesají a ten počet těch kvalitních výstupů je kolem stovky za rok, za celou republiku, že? Těch jedniček v sociálních vědách. To je tak strašně málo, že se mi jako to, ani to neukazuje, se mi chce jako schovat za ten pultík. Tak, k čemu to vede? No, vede to k tomu, že když se rozhoduje o penzijní reformě, tak proto já jako člen té expertní komise prostě proto není jediný relevantní vědecký nebo aplikovaně vědecký podklad. Prostě nada, jo? Zilč, zero. Vede to k tomu, že když tu máme 3000 biologů, tak jsem zatím našel 4 vědce v zemi, kteří mají PhD ze School of Public Health. Ne ze School of Medicine, ale ze Fakulty veřejného zdraví. Což je nejenom infekční nemoci a hygiena, ale další 3 části, které jsou dominantně sociálně vědní. A i to vzdělání je víc sociálně vědní, vyhodnocování dopadů politik, motivace lékařů, nemocnic, pacientů, primární, sekundární prevence, jak motivovat lidi. A to je z mého pohledu jedna z největších výzev této země, protože nejenom, že máme obrovský fiskální tlak přes penze v rámci stárnutí, ale podobně velký tlak máme v rámci stárnutí na udržení kvality naší vynikající kvality zdravotní péče a prostě to bude těžko myslitelné bez toho, aby jsme zvýšili efektivitu toho systému nebo například změnili do významné míry to preventivní chování, protože na tom se ty návratnosti těch vložených korun do výzkumu je tam malá. To, že do těchto věcí nejde ani koruna, to souvisí třeba i, nebo ona nejde ani koruna. Z mého pohledu potenciálně nejdůležitější výzkumná organizace v zemi je Výzkumný ústav práce a sociálních věcí, který měl vytvářet empirickou podporu pro rodinnou politiku, sociální politiku, penzijní politiku a politiku zaměstnanosti, to znamená politiky, které se dotýkají každého občana v této zemi docela zásadním způsobem. Jeho ředitelem je někdo, kdo do té doby dělal quality assurance v jedné místní IT firmě a kdo má tři citace, jako citace počty 3 ve Web of Science, z toho 2 jsou autocitace. A takhle se u nás v republice řídí kvalita těch nejzásadnějších podpor. Do toho ústavu jde celkem aspoň více, než tam šlo v minulosti, čili myslím, že nějaká podpora tam je, takže tak jsem se jako potřeboval opravit to, že do toho nejde ani koruna. Ona tam, kde jde, tak potom bohužel ta úroveň odpovídá tomu, jak ty obory jsou prostě nastavené. Já tu 25 let vzdělávám doktorandy a pracuji v těchto typech institutů a institucí, které podporují veřejné rozhodování ve Spolkové republice Německo nebo na Slovensku, ale vlastně teď už ani na Slovensku ne, v rámci obměn teď v posledních týdnech, ale u nás ještě nikdy ani takhle nikdo pracovat z mých doktorandů nezačal. A proč se s tím dá nebo nedá něco měnit? Mluvili jsme tu o hodnocení. V rámci hodnocení, ať už je to hodnocení rezortních výzkumných organizací nebo hodnocení badatelských výzkumných organizací, nedochází k debatě o oborové struktuře. Naopak, pokud mám silný obor, například chemii nebo tu parazitologii, tak v rámci hodnocení za ní dostanu lepší známku a ta organizace má přirozený důvod spíše podporovat ty obory, za které je pochválena, za které dostane přidáno. A také ta vnitřní demokracie, já jsem zažil rozšířená kolegie rektora, tak v těch organizacích funguje tímto způsobem, kdy ten, kdo získá z toho národního hodnocení třeba Kafemlinku větší podíl, tak řekne, to jsou naše prostředky, které jsme si tou naší produktivitou zasloužili. Takže ta absence té národní obrové politiky si myslím, že je dlouhodobý problém a v rámci účelové podpory je také obtížné nastartovat
zcela neexistující obory, protože když vyhlásíte program účelové podpory, tak se do něj z té dané výzkumné organizace samozřejmě přihlásí ti, kdo tam jsou. I do té účelové podpory nebo případně třeba do operačních programů prostě v rámci té vnitřní struktury těch vysokých škol nebo třeba Ústavu akademie věd, tak těžko se tam může přihlásit někdo, kdo tam není, protože nikdy neuspěje v soutěži s někým, kdo už existuje. Takže poslední slide, pardon, že také přetahuju. Jaké nám má stát nástroje? Má nástroje primárně samozřejmě účelovou podporu. Někdo, kdy se rozhodl, že program aplikované podpory humanitních oborů NAKY měl být na více než dekádu desetinásobně větší než program podpory aplikovaného výzkumu v sociálně vědních oborech OMEGA. Nově by mohl být zajímavým nebo užitečným nástrojem ten nástroj národních priorit orientovaného výzkumu, který by mohl říct, že jsou nějaké specifické strategické potřeby toho státu, například podpora výzkumu ve veřejném zdraví nebo v nějakých environmentálních oborech nebo v ekonomii energií, energetických trhů, a mohl by tam nasměrovat tu podporu v rámci hodnocení díky prospektivní funkci modulu M5. To je všechno hudba budoucnosti a kdyby to byla paní ministryně, tak bych jí poděkoval, že o tom vážně uvažuje o těchto nástrojech a zároveň ta obrová politika má také nějaké svoje brzdy. Jednou z nich je vůbec schopnost těm rezortním výzkumným organizacím zadávat ty výzkumy, to je schopnost těch rezortů, to znamená jakoby ta kvalita těch, kdo ty výzkumy zadávají a potom je čtou. A na federální agentuře Spolkové republiky Německo, která financuje svůj rezortní výzkumný ústav, zadávají ty výzkumné práce lidé, kteří mají doktoráty z kvalitních univerzit a ti, kdo je vypracovávají, také mají doktoráty ze kvalitních univerzit, kde je získali pod špičkovým vedením. A potom samozřejmě taky vnitřní vědecká demokracie, protože tím, že přírodověda je velká, tak má největší hlas, ten má typicky ten mediánový hlas. A ať už je to na senátech vysokých škol nebo implicitně v jiných vrcholných demokratických orgánech. To obecné povědomí o dopadu sociálních výborů si myslím, že je vlastně jakoby širší problém, že je to problém elit i těch vědeckých, i těch nevědeckých, jak tyhle obory přispívají k rozhodování veřejnému v těch zemích, ke kterým bychom se chtěli přibližovat. A zase s tím dá něco udělat do budoucna, možná otázka do té panelové diskuze. Díky. Já moc děkuji všem panelistům za jejich prezentace. Ještě předtím, než se dostaneme k té části diskuzní, tak já poprosím ještě všechny řečníky, aby o takový krátký, řekněme, abstrakt o ty klíčové informace, které řekli ve své prezentaci, bychom si zopakovali, abychom je měli v paměti, až se o nich budeme bavit. A poprosím, tak jak to šlo v pořadí, opravdu krátké, maximálně minutové shrnutí toho vašeho příspěvku. Mého příspěvku, dobře. Tak ta moje základní teze byla v podstatě o rozšíření perspektiv, jak se díváme na tvorbu do budoucna rozpočtu a jeho výzvy. To znamená, od těch perspektiv, které jsou přirozené, setkáváme se s nimi denně, každý z nás v místnosti, v novinách nebo i v nějakých odborných diskuzích se jima konfrontován, tak nabídnout perspektivu jinou, která ale splní nějaké parametry, to znamená, kouká se dopředu, je to vysokoobjemová záležitost, je to napříč kapitolami a řeší to nějakou výzvu do budoucnosti, proto jsem nabídl nějakých 5 perspektiv, z nichž 2 vlastně rozebrali i po mně řečníci, to znamená Štěpán Jurek, Tomáš Jungwirth a do značné míry i Jiří Homola. A některé z nich jsem rozvedl a to se týkalo zejména mezinárodní spolupráce a v podstatě řekněme takového skládání zdrojů nebo synergického financování výzkumu. Tak já myslím, že moje prezentace byla poměrně jednoduchá, tak já bych asi nemluvil dlouho, jenom bych připomněl, že o co jsem se vlastně snažil, bylo dát do souvislosti širší nastavení podpory z dopady na konkrétní výzkumné instituce, tak jak já je zažívám, nebo jak je zažíváme na Akademii věd jako vědci a vlastně řekněme, vedoucí týmu nebo vedoucí pracovišť. Možná bych udělal jednu poznámku navíc, která mě teď napadla v souvislosti s tím, o čem mluvil Štěpán Jurajda a vlastně i o čem mluvil Tomáš Jungwirth, o kvalitě
a hodnocení a oborových kapacitách. Já bych jenom chtěl udělat ještě jednu zmínku v tom smyslu, že my hodně mluvíme o excelentním nebo špičkovém výzkumu a je to správně, protože to je ten výzkum, který vlastně přináší tu odměnu společnosti, jak v novém poznání, nových technologiích, řešení společenských problémů, a je určitě na místě si říkat ty příběhy úspěchu a vzájemně se motivovat tím, co všechno je věda schopná dokázat. Myslím, že trošku málo mluvíme o tom, kde se to dělá, ta věda dělá neúplně kvalitní. Tady bych vlastně navázal na Štěpána, nenutně, vlastně řekl bych se stejnou argumentací pomocí publikací, ale já myslím, že mnoho z nás, kteří má zahraniční zkušenost, tak vnímají, že třeba u nás, já vnímám, že ta tolerance k té nižší kvalitě je prostě v těch institucích větší, než jsme zvyklí třeba v těch institucích v západní Evropě nebo Spojených státech, a myslím si, že tohle je zase něco, co je úkol pro ty managementy výzkumných organizací, nějakým způsobem se postavit i k tomu, nejen jak najít způsoby, jak podpořit extrémně kvalitní výzkum a identifikovat ho, to myslím, že na to máme spoustu nástrojů a umíme to v mnoha ohledech, ale co i s tím výzkumem, který neskvétá. Děkuju. Já jsem se snažil ukázat na několika příkladech, že dneska je principiální rozdíl mezi firemním výzkumem a výzkumem ve veřejných výzkumných organizacích a že je dobré si to uvědomit. A na druhé straně je také dobré vidět, že mezi těmito dvěma velmi rozdílnými světy může existovat velmi užitečná synergie. A pak jsem chtěl ještě zdůraznit, že v dnešním světě, když se bavíme o těch skutečně průlomových objevech, které mohou mít dlouhodobé a velmi široký význam pro společnost, tak veřejné výzkumné organizace dnes v celém světě hrají klíčovou roli. Takže ta teze byla, že pro zajištění minimálního rozsahu výzkumu, nejenom badatelského aplikovaného v životně důležitých oborech pro kvalitu života, zachování demokracie, potřebujeme nějaké doplňkové nástroje, doplňkové dimenze k tomu způsobu, jakým hodnotíme a řídíme a financujeme vědu dnes. A vlastně je to příklad těch dalších dimenzí, o kterých mluvil Pavel Doleček, které nám v tom proudu těch běžných procesů někdy třeba vypadávají, a ten argument byl, že nám vypadávají aspoň 20 let. Moc vám děkuji. V řadě těch prezentací a také v projevu paní ministryně zazněla narážka na propojení vědy a výzkumu s aplikací na trhu s firmami. I proto je tady dnes s námi viceprezident Svazu průmyslu a dopravy České republiky pro hospodářskou politiku a exportu Radek Špicar. Já bych vás poprosil i vás tady k pultíku, byť tedy bez prezentace, ale krátký pohled z té druhé strany, z té strany průmyslu. Moc rád, pane předsedo, paní předsedkyně, Libore, senátorky, senátoři, dámy a pánové, děkuji za pozvání a za slovo. Cítím se tady dnes mezi vámi se svým magisterským titulem poněkud méně ceně, nicméně nepředpokládám, že jste mě pozvali kvůli mým akademickým úspěchům, ale spíše kvůli tomu, že těch posledních 20 let jsem strávil nikoli tedy mezi vámi ve vašich vědecko-výzkumných institucích ani na akademické půdě, ale mezi českými zaměstnavateli v tom firemním biznisovém sektoru. K tomu dnešnímu tématu bych rád řekl několik slov a začnu trochu ze široka, nicméně si myslím, že to je relevantní. Před několika lety jsme oslavili 30 let od listopadu 89 a my, lidé z biznisu, zástupci firm, jsme byli tázáni, zda tedy z toho ekonomického pohledu byla česká transformace v těch posledních 30 letech úspěšná, anebo byla neúspěšná. Kdyby se mě ti dotyční novináři, kteří se nás tenkrát ptali ještě během mého studia na Institutu ekonomických studií na Fakultě sociálních věd, tak bychom tehdy byli velmi kritičtí k tomu, jak česká ekonomická transformace vypadala, jaké měla výsledky. Dnes zpětně hodnoceno musím říct, že jsem mnohem optimističtější a pozitivnější, když hodnotíme těch posledních 30 let. My jsme z pohledu ekonomické transformace a jejich výsledků ekonomikou a zemí úspěšnou,
A myslím si, že na to, co jsme dokázali, můžeme být právem hrdí. Nám ten transformační model těch prvních třech dekád umožnil v ekonomické výkonnosti se dotáhnout na jih Evropy. To znamená, v ekonomické výkonnosti my jsme, jak se říkávalo, dohonili a dokonce předhonili některé země jižní Evropy, jako je Řecko, Španělsko, Portugalsko, svého času dokonce Itálii. Co se ale také ukázalo po těch 30 letech je, že ten transformační model, na kterém ta transformace byla založená, se zcela vyčerpal. To znamená, když si uděláme jakýsi odpočet, tak ten transformační model byl založený na tom, že jsme poměrně rychle a velmi intenzivně otevřeli českou ekonomiku, především tedy zahraničnímu kapitálu, který nás těch 30 let opravdu jako táhnul směrem nahoru, řekl bych primárně. Za druhé, nabídli jsme dostatečné množství kvalifikované a relativně levné pracovní síly. Za třetí, nabídli jsme minimálně v porovnání s některými našimi sousedy poměrně slušnou, rozsáhlou a kvalitní dopravní infrastrukturu. A v neposlední řadě jsme čerpali z něčeho, čemu se říká polohová renta. To znamená, že jsme byli velmi šikovně umístěni uprostřed Evropy. Když si uděláte odpočet tohoto úspěšného transformačního modelu, tak v podstatě velmi jednoduše zjistíte, že nám z něj zůstala jedna jediná věc, a to je ta poloha ve středu Evropy. Všechno ostatní jsme ztratili. Proč to říkám? Ten model je vyčerpaný, je potřeba si to přiznat, a je potřeba si to přiznat z toho důvodu, že právě protože je vyčerpaný, tak my jsme přestali dohánět nejenom tedy ostatní země vyspělejší, než jsme my, jako je třeba Německo, Benelux nebo Skandinávie, ale my jsme dokonce začali v posledních letech zaostávat za našimi sousedy, co se týká ekonomické výkonnosti. Například za Polskem, což je tedy z mého pohledu velmi smutné. Co nás tedy teď čeká? Nás čeká, a my jsme si to dovolili před několika lety nazvat, potřeba druhé ekonomické transformace. My vlastně musíme najít nový transformační model, který nám zaprvé umožní přestat stagnovat a propadat se v té výkonnosti. My jsme jedna jediná země v Evropské unii, která ještě není v ekonomické výkonnosti na předcovidových číslech, což je jako tragická zpráva, musím říci. Takže my musíme zastavit stagnaci, musíme zastavit propadání a musíme vymyslet nový transformační model, který nám umožní nejenom dotáhnout jich, ale začít se dotahovat na sever, to znamená Německo, Benelux, Skandinávie. Na čem to musí být postavené? Abych mohl říct, na čem to musí být postavené, tak musím říci, kde jsou ty problémy toho prvního transformačního modelu, kam nás vlastně dovedlo. Možná se to tady ode mě nečeká, nebo budete překvapeni, ale odkážu se na české odbory, které v tomhle minimálně mě, ale musím říci, že mým kolegům, kolegyním ve Svazu průmyslu opravdu před několika lety otevřeli oči, a to svojí kampaní Konec levné práce. Možná si na ní vzpomínáte, byla to velmi dobře vedená kampaň, byla dobře financovaná. Odbory na rozdíl od nás jsou velmi dobře financovanou organizací, takže jejich kampaně veřejné prostoru jsou skutečně kvalitní. A tenkrát, možná si vzpomínáte, ta kampaň byla postavená na dvou číslech. Josef Středula vystoupil a řekl, že po těch 30 letech největší problém české ekonomiky a české konkurenceschopnosti je takzvaná levná práce. A ta dvě čísla byla následující. On řekl, průměrná hodinová mzda českého zaměstnance je 10 euro na hodinu a průměrná hodinová mzda německého zaměstnance je 30 euro na hodinu. To znamená 10 euro a 30. A to je ten hlavní problém. Je to dané tím, že čeští zaměstnavatelé tady skvěle vyrábí, vydělávají, ale nedělí se o ty zisky se svými zaměstnanci a my jako odbory to změníme. A shodou okolností jsme byli několik dní potom, co odbory v tom veřejném prostoru tuhle kampaň vyhlásili, pozvání do Otázek Václava Moravce, já s Josefem Středulou, což pro nás znamenalo, že jsme se museli připravit argumentačně na to, jestli opravdu problém je levná práce a ten důvod je ten, že tedy tady zaměstnavatelé firmy vydělávají hodně, ale nedělí se o tom se svými zaměstnanci. No, moji kolegové se podívali do toho obsáhlého materiálu, který odbory vypracovali a zjistili, že jsou tam další dvě čísla, která jsou mnohem důležitější pro tu diskuzi, speciálně pro tu dnešní diskuzi. A ta dvě čísla byla následující. Odbory vypočítali něco, čemu říkáme produktivita, ale možná spíše hodnota práce, kterou ten český zaměstnavatel od toho svého zaměstnance za hodinu té jeho práce získá. No a představte si, že v České republice to bylo 13 euro na hodinu a v Německu 42 euro na hodinu. 13 a 42. To znamená, my jsme v tu chvíli pochopili, že problém není levná práce, že to je pouze důsledek a že příčina toho problému je levná ekonomika.
levná ekonomika. Z čeho se skládá? Kde je ten zakopaný pes, který musíme vyřešit v těch příštích několika dekádách, protože to bude na několik dekád. Za prvé, my jsme subdodavatelsky orientovaná ekonomika. Nejsme ekonomika finálních výrobců. Chcete-li být, nebo finálních producentů, chcete-li být finalista, tak jako jsou to Němci, chcete-li mít tu svoji značku, kterou vyvážíte nejen do Evropské unie, tak jako my subdodavatelé, protože my máme velmi málo finálních produktů, proto jsme tolik lapeni 80% exportu Evropská unie. Potřebujete tu značku, potom si s ním můžete dělat, co chcete, ale abyste byli finalisté, potřebujete spolupracovat s univerzitami, protože sami si to nevymyslíte, jak tady velmi správně zaznělo. Potřebujete spolupracovat s vědecko-výzkumnými institucemi, protože prostě to know-how má málo která firma, in-house, musíte to outsourcovat. Potřebujete investovat do inovací, což není jednoduché, a je to opravdu běh na dlouhou trať. Pokud by kohokoliv zajímalo, co obnáší z ničeho na zelené louce postavit firmu, která z nuly se během 30 let stane třetím největším výrobcem ve své kategorii, tak bych vás odkázal na diskuzi se Zbyňkem Frolíkem, který to dokázal. Jeden z mála příkladů a pro mě největší hvězda české transformace. Skutečně zelená louka, polorozpadlý kravín, 30 km za Prahou a 30 let na to třetí největší výrobce z velmi sofistikovaných nemocničních lůžek na světě. Ale Zbyněk vám opravdu řekne, že tohle není pro každého a je to sacramensky těžké. My jsme subdodavatelé. Co to pro tu ekonomiku znamená? Máme brutálně nízké marže. Když jste odkázáni na to, jak vypadá elektronická aukce, několik let jsem ve Škodovce strávil, takže vím, co znamenala pro naše dodavatele elektronická aukce, tak mi věřte, že to není nic pěkného. Prostě jako subdodavatelé jste odkázáni ne na svého zákazníka, se kterým můžete pracovat, se kterým si můžete hrát, jste odkázáni na svého odběratele, toho finalistu, a ten, promiňte, že ho vidím takhle lidově, ale ten vás tak zmáčkne, že jestli skončíte s 5, 4, 3% marží, tak jste vítězové. Teď si představte, jak můžete skvěle financovat své inovace, spolupráci s vědecko-výzkumnými institucemi, univerzitami a tak dále, když vaše marže je 3% a nikoli těch 25%, kterou máte německý finalista. Takže první věc. Jestli zůstaneme subdodavatelskou ekonomikou, nedostaneme se do pozice finálních producentů s vysokou marží, tak můžeme zapomenout na to, že české firmy budou opravdu partnery vaším mnoha skvělým vědecko-výzkumným organizacím, univerzitám a tak dále. To je první věc. Druhá věc. Já jsem tady chválil zahraniční investice, zahraniční investory, že přišli, nainvestovali v České republice, pomohli nám tu ekonomiku vybudovat a opravdu na tom trvám. Bez nich by to bylo mnohem složitější, mnohem komplikovanější a oni nás opravdu vytáhli neuvěřitelným způsobem. Je ale potřeba si po více než 30 letech říci, že ta mince má také negativní stránku. A ta negativní stránka je prostě odliv těch, v tuhle chvíli snad, Štěpáne, 500, 600 miliard ročně, jako neskutečné číslo, které každý rok se vygeneruje v téhle ekonomice, v tom měli odbory pravdu, firmám se tady sacramensky daří, vydělávají tady opravdu velké peníze, ale ty peníze na těch dividendách jsou prostě zamašličkované a odejdou z České republiky těm matkám. To jsou znovu peníze, které chybí na spolupráci s akademií, které chybí na spolupráci s vědecko-výzkumnými institucemi, s univerzitami a tak dále. Oni tady prostě nezůstávají. Řešením, to, co říkají levicoví politici, pro boha, není je zdanit a nějakým restriktivním způsobem tady ty peníze udržet. Ani náhodou. Naštěstí po těch 30 letech už máme firmy, které dělají to samé. Saska, Draslovka, PPFka a tak dále. Tohle není řešení. Řešení je udělat něco sami se sebou, aby ti zahraniční investoři tady ty peníze nechávali. A věřte mi, že oni je tady nechávat chtějí. Ale když se jich ptám, proč je tady nenechávají, tak mi říkají, Radku, my tady nenecháváme proto, že kdybychom, kromě té linky, kterou tady 30 let máme a milujeme to tady a chceme se tady rozšířit, chtěli postavit technologické centrum, tak to povolení nám nebude trvat 2,5 roku jako v Německu, bude nám trvat 6 až 7 let, což je pro nás naprosto nepředstavitelná doba. A když budeme chtít najmout kvalifikovanou pracovní sílu do toho technologického centra, myslíš, že ji tady najdeme? Na trhu práce, kde chybí 200 tisíc lidí, což je mimochodem jeden z těch hlavních důvodů, proč jsme stále, nebo proč nejsme na těch předcovidových číslech. Takže tohle jsou ty domácí úkoly, které my si musíme odpracovat, aby tady ty peníze zůstávaly a zároveň musíme posílit český kapitál. Protože pokud tady budou ty Draslovky, pokud tady budou ty PPFky, Kolty, zbrojovky, potom s námi budete moci spolupracovat. Pokud tady budou subdodatelé, tak se hrozně omlouvám, ale vy nemáte na té druhé straně partnera.
Je to tak. Jako neříká se mi to snadno, ale struktura české ekonomiky nepřeje tomu, aby mezi námi, mezi těmi našimi dvěma světy, a spolupráce těch dvou světů je velmi komplikovaná, sám jsem si to zažil, když můj hlavní úkol ve Škodovce bylo spojit Škodu Auto s Vysokou školou uměleckou průmyslovou. Opravdu jsem zažil ten střed civilizací. Ale ten hlavní problém není v té odlišné mentalitě, v tom odlišném pohledu na svět. To se dá překonat. Ten je v té struktuře ekonomiky. Prostě pokud tady nebudou finalisti s vysokou marží dobře vydělávající, založení na základě českého kapitálu, kde se rozhoduje z České republiky a nikoli někde na druhé straně světa, tak potom ta naše spolupráce bude vždycky velmi složitá, protože ty vaše špičkové pracoviště budou těžko hledat partnera na té naší straně. Poslední věc, co konstituuje tu levnou ekonomiku, je to, že jsme brutálně nedostatečně digitalizovaná, automatizovaná a robotizovaná ekonomika. My jsme ekonomika, která zaměstná každého bez ohledu na to, co umí a jakou má kvalifikaci. Co to znamená? Že máme skvěle nízkou nezaměstnanost, pro politiky fantastický výsledek, pro sílu té ekonomiky je to prokletí. My prostě zaměstnáme, ta struktura českého průmyslu a české ekonomiky znamená, že zaměstnáme každého. Ale jaká jsou to pracovní místa? Jsou to pracovní místa fyzicky velmi náročná, nevyžadující žádnou kvalifikaci a velmi špatně placená. A model ekonomiky, který je založený na takovéhle struktuře, nemá budoucnost. Prostě nemá budoucnost. A opět je to na nás, aby jsme i tenhle třetí problém, ale ve spolupráci s vámi vyřešili, protože sami to úplně nedokážeme. My tyhle místa musíme prostě zrušit, musíme digitalizovat, automatizovat a robotizovat. A ty statisíce lidí, které ale uvolníme z těchto nepříjemných pracovních míst, my musíme takzvaně upskillovat a reskillovat. My musíme dodat nové kompetence. To bez spolupráce s univerzitami nedokážeme. A digitalizaci, automatizaci, robotizaci, umělou inteligenci, strojové učení, analýzu velkých dat a tak dále, také sami nezvládneme. To znamená, v té druhé ekonomické transformaci my budeme závislí na vás. Já jsem přesvědčen o tom, že vy, tak jak vysychají třeba veřejné finance, budete závislí na nás. Prostě jsme odsouzeni ke spolupráci. Z naší strany je to poznaná nutnost, my se bez toho neobejdeme. A je potřeba začít. Ne, že je potřeba začít. Měli jsme začít už mnoho let zpátky a vy víte, že existují ostrůvky pozitivní deviace, kde opravdu dobré firmy, které zvládly tu transformaci tak jako Linet, spolupracují s vašimi skvělými ústavy, jako je třeba Fyzikální ústav a další. Ale jsou to výjimky potvrzující pravidlo. Bohužel. Takže poslední věta mého krátkého vystoupení bez prezentace, za což se tady omlouvám, je to anglické United we stand, divided we fall. Prostě tak to je. Jako buď si k sobě najdeme cestu a začneme spolu spolupracovat a tahle ekonomika přestane stagnovat, přestane se propadat a začneme dohánět i tu vyspělejší část Evropy a zbytku světa. Nebo k sobě cestu nenajdeme a pak to s touhle zemí a její ekonomikou nedopadne vůbec dobře. Děkuji za pozornost. Já moc děkuji. Teď je jedinečný prostor pro diskuzi. Vidíme prvního zájemce. Poprosím tedy k pultíku. Vážení páni profesoři, pane předsedo. Já jsem chtěl poděkovat za to strhující úvod do problematiky a chtěl jsem vlastně volně navázat na pana profesora Štěpána Jurajdu. Když člověk totiž domýšlí ta čísla, která jsme viděli, ta varovná čísla týkající se společenských oborů, tak se mi v hlavě začal rozbíhat paralelní příběh, kdy jsem si uvědomil, že to, čemu dneska čelíme z hlediska bezpečnosti, a mluvím tady teď jako také předseda výboru pro obranu, bezpečnost a zahraniční věci v Senátu, tak je vlastně snaha podlomit schopnost našich společností se dohodnout, najít konsenzus a bránit se. To, čemu se říká v angličtině psychologické válčení, je dneska vlastně součástí výbavy mocností, které máme dneska proti sobě. A když jsem viděl ty statistiky v těch společenskovědních oborech,
tak jsem si říkal, to je vlastně ale taky otázka naší rezilience nebo schopnosti se ubránit nebo vůbec přečíst, co nám hrozí a vytvořit si proto odpovídající politiky, policies. Ostatně, když se podíváte do včerejších novin, tak vidíte, jak složitě vláda zkouší vzít ten úkol, který si dala, prioritní boje s dezinformacemi. Mě by proto zajímalo, kdybych pana profesora mohl vyzvat k takové etídě, kdybychom si zkusili představit, jak by třeba někdo jako on promluvil s premiérem vlády, aby mu vysvětlil, že to je věc, která se musí udělat a která se nám vyplatí. Jakým způsobem byste to rozjel, aby to nebyly jenom ty statistiky, oni mluví sami za sebe, ale abyste vlastně dal na stůl argumenty, on je vlastně profesor, mohl by tomu rozumět, abychom vlastně nezůstali u toho, že to je dneska špatný a že se s tím musí něco dělat. Nic proti výzkumu těch peckovin, které jste tam uváděl jako příklad, ale zdá se mi, že vlastně ta doba je tak mimořádně závažná, že by tohle bylo potřeba oslovit. Tak mě to jenom napadlo, když bude příležitost. Děkuju. Děkuju za oslovení. Ty pícniné peckoviny tam byly spíš, ne proto, že bych si myslel, že nemá existovat výzkumný ústav Bramborářský a meliorace, tak ty všech těch 20 výzkumných ústavů na rezortu zemědělství a že na ně nemá nutně jít víc než miliarda ze státního rozpočtu přes institucionálně účelovou podporu z daného rezortu. Oni můžou být jako užitečné a tak, to je věc hodnocení. Spíš mi šlo o to porovnat s tou nulou, která jako efektivně jde na ty zásadní věci, které ovlivňují to vnímání běžného občana, zda vlastně si vybíráme politiky, aby nám zlepšili kvalitu života, anebo jestli na tom vlastně nezáleží, protože se to moc nedaří, protože jsme ta jediná země, která neroste, a potom už teda ta politika není o tom zlepšování kvality života, jenom o takovém tom, o těch identitách a o něčem jiném, než o tom, jak si jako vybírat ta těžká rozhodnutí, do čeho investovat a jak se semknout a růst. A než se dostanu k té specifické odpovědi, tak bych taky poděkoval rád Svazu průmyslu, že už nějakou dobu také mává tou vlajkou kvality toho, čemu my ekonomie ošklivě říkáme lidského kapitálu, protože on v konečném důsledku, kromě té kvality podnikatelského regulačního prostředí, kromě toho, jak dlouho trvá toto schválení toho povolení, tak ta kvalita prostě toho vzdělání vysvětluje víc než polovinu rozdílu v HDP na obyvatele mezi zeměmi. To je prostě to, co pak přiláká ty firmy společně s tou kvalitou regulační a kvalitou podnikatelského prostředí. A jak bych to někomu vysvětlil? Já dám příklad třeba na tom, jak se v rámci národního resilience plánu, národního plánu obnovy reagovalo na tu výzkumně na tu covidovou zkušenost, která samozřejmě měla obrovské dopady na zdraví primárně. A z tohohle pohledu asi není překvapivé, že téměř všechno z toho jinak jako na programu Excel, s kterým přišlo ministerstvo školství, já jsem rád, že se přišlo s nějakou jakoby reflexí toho covidu do výzkumu, tak bylo alokováno 9/10 do lékařských oborů. Metabolický komplex, neurodegenerativní choroby, kardiovaskulár a tak dále. A samozřejmě virologie a bakteriologie. A my jsme tu někteří členové rady vlády pro výzkum inovace, kde se nakonec podařilo ve spolupráci s ministerstvem školství dát 1/10 do společenskovědních oborů. A z té 1/10, protože ty společenskovědní obory jdou opravdu od makroekonomiky a demografie až po právo a politologii a sociologické dopady a tak dále, tak 1/10 z toho šla do podpory toho, co by mi přišlo jako strašně důležité, a to je ta otázka toho veřejného zdraví pojímáno ze společenskovědních oborů. A kdybych to měl nějak osvětlit, jak mohou být užitečné, bych odkázal na publikaci v Natureu mých kolegů z Norsprovského ústavu a také z Univerzity Karlovy, kteří ukázali, když nabíhala prvně dostupnost vakcín, poprvé, když jako začínal rozjezd vakcín na COVID, tak ukázali, že velice laciná dvouminutová informační intervence, které se nejdříve zeptali, měli prostě dobře definovanou kontrolní skupinu, prostě jako zlatý standard vědy,
tak se nejdřív zeptali respondentů na to, co si myslí, že si myslí lékaři o těch vakcínách. Oni řekli, no tak my se díváme na ty média a tam to vypadá tak 50-50. A pak jim řekli, ne, my jsme udělali šetření mezi Českou lékařskou komorou, tam bylo 90% prostě lékařů, říkali, že vakcinace je výborná věc. A tahle ta informační intervence, která nic nestojí, opravdu jako nulové náklady, o myslím 4 nebo 5% bodů více než rok zvýšila míru proočkování u starších občanů, což je jako tak velký dopad za tak malou jako vloženou korunu, že jim to teda vyšlo v Nature a že to ukazuje na ty možnosti ovlivnit někdy taková ta krizová místa v chování a rezilienci naší společnosti. Ale právě třeba v tom programu, o kterém jsem mluvil, tedy nakonec vlastně skončila 1/10 z 1/10, takže 1/7 té podpory šla na studia médií a dezinformací, jak s nimi pracovat. A 1/10 šla na to veřejné zdraví. Takže se tu bavíme o 5-6 FT úvazcích. Takže já bych, jakoby, bych měl tu příležitost, tak bych samozřejmě ocenil to, že třeba vznikl vládní analytický útvar a tak. A řekl bych, no ale v něm je třeba jako 10-15 úvazků. To nám jako na tu šíři toho, co potřebujeme postihnout, třeba jak měřit kvalitu rekvalifikací. V rámci Harcových reforem s Volkartou Německou udělala před více než 20 lety prostě velký výzkum, že všechna data musí být automaticky dostupná pro výzkumníky, jako jsem já, nemohou být bráněna tím, že to jsou veřejná data v informačních systémech veřejné správy. A přišlo se na to, že z těch 15 miliard eur, která se v té době vydávalo na podporu rekvalifikací, 2/3 nikomu nepomáhaly, jako by jsme prostě měli homeopatika místo reálných léčiv. A to nebyl důvod zrušit té kvalifikace, ale realokovat tu podporu tak, aby skutečně pomáhala. A to je o tom, jak potom zlepšovat tu kvalitu podnikatelského prostředí a nabízet možnost a mít vyšší mzdy než ty nízké, které opravdu máme nízké. Já třeba mám jednu studii, která ukazuje, že u nás, když pracujete v McDonaldu, což je zajímavé pro srovnání, protože tam vykonáváte stejné úkony, stejný typ práce ve stejném prostředí pracovním, máte podobnou fyzickou produktivitu a ta firma, ten franchise může být jako vydělávat víc nebo méně, ale to, co tam dělá ten jednotlivý pracovník, je identické napříč zeměmi a hodně identické v čase, tak tam jsme dlouhodobě měli nižší reálné mzdy, když bychom nevydělili cenou jednoho Big Macu, než většina těch postsovětských zemí okolo nás, než Polsko a Maďarsko i Slovensko. Slovensko jsme teď dohnali v tomhle měřítku. Takže snažil bych se na příkladech toho, jak ty sociálně vidní obory mohou být použitečné pro zásadní politiky a pro vůbec vnímání toho, jak veřejná politika těm občanům vrací že má smysl si volit ty strany, které potom něco změní, protože to změnit skutečně dovedou, protože ty technické detaily jsou provedeny na té řemeslné úrovni, která odpovídá mezinárodním standardům. Moc děkuji, koukám, že nikdo z dalších řečníků nechce reagovat, proto se dáme přímo do dalšího dotazu, poprosíme pana profesora Drahoše. Děkuji. Já bych měl jeden velmi jednoduchý dotaz na panelisty, nevím, jestli mi na to odpoví. Je to věc, která se táhne ne jako, tak dlouho jako lidstvo samo, ale já ji pamatuju ještě jako ředitel ústavu, 96 až 2004, pak jako předseda Akademie věd a zaznělo to tady taky několikrát. Problém, z čeho mají instituce, a je to jedno, jestli jsou to ústavy Akademie věd nebo univerzity nebo další veřejné výzkumné instituce, financovat to, čemu bych řekl přelomový výzkum nebo něco, co změní situaci. Máme talentované lidi, dejme tomu, ale a teď to vztáhnu na svoji éru, ředitel ústavu neměl vlastně skoro žádné možnosti, jak ustavit novou skupinu a financovat ji. Myslím, že o tom mluvil tady pan profesor Homola. Je to docela smutné konstatování, protože z mého pohledu se ty věci zas tak moc nezměnily a ten výhled i, jak to tady prezentovala paní ministrině, finanční výhled, a jak to vidíme, asi není úplně nejoptimističtější. Takže možná je to jenom řečnická otázka, co s tím. Já si jenom vzpomínám, já velmi oceňuji to, co tady říkal Radek Špicar, já si ho velmi vážím, protože pamatuji dobu, kdy jsem byl ředitelem ústavu a
nejmenovaný premiér, ovlivněný nejmenovaným prezidentem Svazu průmyslu a dopravy, pravil s pohledem na mě, institucionální financování bude bílá vrána, o všechno se bude soutěžit. No, naštěstí se to tak úplně nenaplnilo, ale řekněte mi, kde vzít peníze na tým lidí, který mám v ústavu na univerzitě, je skvělý, ale jak si ty peníze chybí, protože to institucionální financování, tam nejsou žádné stupně volnosti. Takže pokud můžu poprosit o komentář, a možná je to jenom řečnická otázka. Tak já možná začnu. Já myslím, že to je téma, které se vlastně vrací a které já také vnímám jako poměrně důležité. Je určitě pravda, že jsou velké instituce, které mají prostě třeba nastavení institucionálního financování takové, že jim poskytuje trochu víc prostoru pro to, aby dokázali najít prostředky a přivedli vlastně na to pracoviště nové týmy, nové problematiky. Obecně je to ale těžké. Já myslím, že si prostě ředitelé našich institucí a vedoucí reprezentanti vysokých škol prostě musí do určité míry zvyknout, že je to práce ve velmi omezeném prostoru a že skutečně těch pokusů, které ta instituce má, bude vždycky jako omezené množství, pokud se nezmění ten poměrně mezi institucionálním a účelovým financováním. Moc děkuji, paní předsedkyně se hlásí. Děkuji. Já jenom navážu na to, co tady bylo řečeno ve vztahu k těm možnostem ředitelům, a teď budu mluvit o akademii věd, ředitelům ústavu, ale nemyslím si, že by na tom děkani nebo rektoři byli výrazně jinak. Ten problém je, že máme minimálně v ústavech akademie ve většině ústavů smlouvy na dobu neurčitou. To samozřejmě obrovsky naráží na zákoník práce, protože, jak tady pan kolega Homal zmínil, že je potřeba opravdu dávat, řekněme, dobré možnosti lidem minimálně průměrným a hlavně těm velmi nadprůměrným, ale nikoli těm podprůměrným. To je zásadním způsobem ovlivněné právě tím zákoníkem práce. A když máte člověka na dobu neurčitou, tak ho v podstatě v současné době není možné vyhodit. Nemáte důvod vlastně, můžete udělat nějakou organizační změnu, ale to je vždycky cesta do pekla a sama také jako bývalá ředitelka jednoho z ústavů mám živé vzpomínky na rok a půl trvající soudy s jedním neschopným zaměstnancem. Takže to je teda velký problém. Další problém, na který narážíme a který se velmi úzce týká spolupráce s průmyslem, a já bych taky panu Špicarovi moc ráda poděkovala za skvělý příspěvek. Velmi s tím souhlasím, co jste řekl. Tak je ten, že vlastně nám také zákoník práce znemožňuje to, čemu my říkáme oznamovací povinnost. U nás jsou i na Akademii věd a daleko více s tím potýkají vysoké školy lidi, kteří mají úvazky v různých firmách, v jiných školách a tak dál. A ten zaměstnavatel se to ani nedozví. A to je samozřejmě velký problém při ochraně duševního vlastnictví. No a samozřejmě ten základní problém je ten poměr institucionální a účelové financování, ale o tom mluvíme pořád dokola, už se to skoro stydím říct na hlas. Děkuju. Já se rovnou zeptám na, chce někdo reagovat na slova paní předsedkyně? Pane profesore. Dobré pozdní odpoledne, vážení a milí. Dovolte, abych také teda na tuto věc reagoval. Víte, mě když pan předseda Senátu v létě přijal po té, co jsem se snažil plédovat pro to, aby věda nepřišla zkrátka, aby se jí balíček netýkal nebo jenom velmi málo, tak on mě položil otázku, no prosím vás, já tomu nerozumím, ale můžete mě říct stručně, co to vlastně všechno znamená. A já jsem tenkrát jsem řekl takovou prostořekost, která z mého pohledu stále platí. Já jsem mu tenkrát řekl, no víte, pane předsedo, česká věda, jistě nejenom česká věda, ale česká věda určitě, se chová jako ten otesánek, který má pořád hlad a volá, už mám zase hlad a krmte mě. A myslím si, že my, tak jak Radek hovořil o té transformaci a o tom, že vlastně se ta první podařila a tak dále, tak my do dneška bohužel žijeme, a to se přenáší i na ty mladší generace, žijeme v té zkušenosti z doby komunismu, z doby socialismu a ještě stále
ty schémata, ta schémata našeho jednání, no uvažování, ne ani tak jednání, jsou pořád do značné míry tím poznamenaná. Já jsem si to uvědomoval na univerzitě, že vůbec to nebyla otázka odchodu těch, kteří už tam opravdu neměli být, že i ta střední generace už byla, promiňte mi ten výraz, načichlá těmi, co tam neměli být, a už jsem se najednou nedomluvil ani s tou střední generací. V tom vidím ten hlavní problém, že my jsme nedotáhli transformaci vědeckých institucí, ať už je nazýváme vědecká veřejné organizace a tak dále. To jsme vlastně neudělali. My jsme nechtěli jít do těžkých věcí, tak jak to teď zmínila paní předsedkyně Eva, prostě toho jsme se vždycky báli a dneska se nám to vrací. Já jsem se chtěl vlastně taky tady dnes nějakým způsobem dozvědět něco víc o té představě financování takzvané excelence, což jde proti tomu, co tady jsme slyšeli o Matoušově efektu, teda samozřejmě, protože to bude podporovat ten Matoušův efekt. Jistě jste možná jste četli, že paní ministryně Langšádlová, pan ministr Beck, že měli své prohlášení už k tomu úmyslu financovat a podporovat excelenci, což je v pořádku teď v nějakém krátkém horizontu příštích 2 let, střední, přes příštích 2 let a tom horizontu delším. A to si nedovedu opravdu představit, jak tedy pod tlakem tady toho politického zadání potom se s tím vypořádají veřejné výzkumné organizace, ať už jsou to univerzity, ten pilíř vědy nebo Akademie věd, případně další. To je asi to, co jsem chtěl říct, že my jsme si prostě nevypořádali s určitými důležitými věcmi minulosti. Aspoň tak se mi to jeví. Děkuju. Děkuji. Radek Špicar se hlásil o reakci. Taková krátká reakce na to, na ten dotaz, který byl řečnický, ale já bych na něj přesto chtěl zareagovat. Mně se od začátku roku stala jedna věc velmi zvláštní, která se mi roky nestala. A to, že od začátku roku za mnou přišli dva, jeden muž, jedna žena, super úspěšní čeští podnikatelé z top 50 nejbohatších Čechů, s tím, že by ze svých vlastních peněz po exitu ze svých dvou firem chtěli podpořit nějaký špičkový výzkumný projekt. Výzkumný projekt. No. V minulosti to byly vývojové projekty, něco prostě skutečně navázaného na praxi, využitelného třeba v tom podnikatelském světě. Ale tohle explicitně byla žádost, abych jim vlastně nějak řekl, za kým mají jít, kde se ta špičková věda dělá, a oni chtěli opravdu podpořit základní výzkum. A mně napadly při té příležitosti dvě věci. Za prvé, že oni nevědí, kde se dělá špičková věda, to znamená, to, že šli za mnou, bylo vlastně dané pouze tím, že mě znají, já jsem z toho jejich světa, ale oni vlastně neměli styčnou osobu, člověka, který by ty dva světy propojoval a který by je byl schopen, na rozdíl tedy ode mě, vést tím vaším světem a říci, tohle je skutečně špičková věda, tohle má potenciál změnit svět. To znamená, myslím si, že je potřeba, aby existovali tihle galeristi, kteří budou propojovat ty světy mezi tím světem umělce a světem sběratele, protože já to být prostě nemohu, ale oni znali mě, neznali toho funkcionáře vědeckého, na kterého by se mohli obrátit, za prvé. Takže si myslím, že vlastně pro ten váš svět je hrozně důležité, to je strašná zkratka PR, ale opravdu na tom pracovat, aby se vědělo, v čem jste špičkový, kde je ta excelence, co má globální ambice a tak dále. Opravdu jako s tím jít ven. Já chápu, že asi pro mnoho z vás je komfortnější na těch věcech pracovat za zavřenými dveřmi laboratoře, nic neoznamovat, dokud to není prostě všechno otestováno a je to jasná věc. Ale trochu si myslím, že vlastně škodíte tomu, o co nám všem jde, aby tenhle člověk prostě věděl, že tady se dělá něco špičkového, něco třeba riskantního, ale ambiciozního, a on to mohl podpořit v té fázi, kdy je důležité to podpořit, tak to je první věc. A druhá věc, proč to vlastně ty dva lidi dělali. Mě to tak překvapilo, že jsem se jich ptal, jako, proč to chcete udělat. A pochopil jsem, byť to neřekl ani jeden z nich explicitně, že oni se chtějí zapsat do historie. A to vám musím říct si, po 20 letech v biznisu se vám v biznisu povede málo kdy.
Jo. Vy opravdu máte jako obrovskou výhodu, že vy dokážete změnit svět často tím, co děláte. To znamená, že těm lidem tak trošku dopřejete šáhnout si na tu nesmrtelnost a té ženě a tomu muži, kteří prostě sedí na několika desítkách miliard korun, ale vydělali je na tom, že prostě něco vyrobili o trošku líp než někdo jiný, můžete dát hrozně moc tím, že vlastně dáte smysl těm jejich miliardám. To je strašně cenný. A s tímhle, když se naučíte pracovat, tak mi věřte, že těch lidí tady bude čím dál tím víc a vy od nich můžete dostat obrovský množství peněz. Pan profesor Jurada se hlásil o reakci. Děkuji. Já jenom k tomu, že ta podpora excelence nemusí být nutně jako další podpora toho Matoušova efektu. Pouze stačí, aby jsme tu excelenci podporovali separátně uvnitř jednotlivých oborových skupin a měli nějaký cíl, že musíme mít minimálně jedno, dvě pracoviště v každém oboru, které jsou excelentní. To je první minimální cíl, když ho naplníme, tak potom už můžeme rozdávat napříč obory tam, kde je těch špičkových věců víc. Těžko se porovnávat s Tomášem Jungwirthem, toho jako nepřetluče jako žádný sociální vědec vědkyně v zemi. Ale pokud si řekneme, že uvnitř sociálních vědních oborů taky potřebujeme excelenci a potřebujeme v synologii a potřebujeme veřejném zdraví a tak pak je to nemusí být v rozporu, ty dva principy. A připomenul bych, že hodnocení, ať už je to hodnocení rezortních výzkumných organizací nebo badatelských organizací dneska, se vůbec neptá na to, které obory vlastně dělají. Jenom řekne, a neptá se na to, proč vlastně existují v té struktuře, které existují. Proč nemáme pedagogický rezortní výzkumný ústav nebo pedagogický výzkumný ústav na Akademii věd? Proč máme bramborářský a proč máme ústav kalcovských strojů? Prostě proč je máme, proč tady jde 500 000 ročně, tady jde 1 000 000 ročně a proč na ty věci, které možná ovlivňují kvalitu života, více nejde nic? A na to se žádné hodnocení, které tu máme, neptá. Ono se neptá, které ústavy neexistují nebo existují možná navíc oproti těm, které neexistují. Na to nikdo neodpovídá a na to nemohou ani odpovědět lidé ve vedení výzkumných organizací, obzvlášť pod tím tlakem, pod kterým jsou. To je prostě nějaká národní odpovědnost, nějaké národní politiky. A když máme národní politiku jako horizontální nástroje, tak bychom ji mohli doplnit těmi národními prioritami, jako vertikálním nástrojem, který prostě řekne, my chceme v těchto oborech mít aspoň jedno kvalitní pracoviště, jeden kvalitní doktorský studijní program. Pokud ho nemáme, tak máme na národní úrovni problém. Ty výdaje, opakuju, nejsou větší než výdaje na jednu ambiciozní, kvalitní, špičkovou velkou výzkumnou infrastrukturu. To znamená, že v tom systému někde se tyto typy prostředků pravidelně dají najít i dodatečné. S poznámkou se hlásil i pan náměstek Doleček. Já nemám ještě krátce k tomu Radku Špicarovi. Já jsem taky na to chtěl i navázat právě tu otázku filantropie. Konec konců tady tím příběhem, kterým si před 150 lety přišli prostě Carnegie, Rockefeller a začali zakládat univerzity, tak se tím třeba ne asi v těch objemech jako Carnegie, Rockefeller můžou projít i nějaký další miliardáři. A proto já říkám, ono by stačilo filantropicky nazbírat v řádu vyšších desítek, nižších set milionů, což si myslím, že není nemožné, aby se opravdu dalo cíleně podporovat jeho především lidské zdroje nebo nějaké menší týmy. To jako vlastně se nevidím jako neřešitelné, navíc by to nešlo tou standardní procedurou, která občas prostě bývá jako by složitá, veřejné soutěže, projekty, vykazování a tak dále. To je třeba jedna z těch možností, které musíme promýšlet. A potom už to není o tom, aby ten miliardář hledal, kde je ta excelence, to už můžou dělat nějaké nadace, nějaké profit týmy. To je věc, která se může v tom systému generovat. Samozřejmě to asi není úplně role státní správy, byť nějaké rovně možná, jo. Debo se domluvme jak. Tak jenom to musí říct, že pro tohle vidím potenciál, já to vnímám jako jeden z těch významných jako leverage věcí, které musíme do budoucna řešit. Jenom krátce tomu vlastně k té diskuzi Eva Libor, že jo, jako vlastně oba máte pravdu, jo, tak prostě pokud mám excelentní pracoviště, které bude mít svůj rozpočet 20% institucionální, 80% soutěženě, no tak volné peníze jsou jakoby minimální a ta přidaná hodnota je skrz ty soutěže a to logicky je velice volatilní, prostě vyjde mi to, nevyjde mi to. Druhá rovina toho zase je, že akademický a vysokoškolský sektor si prostě nemůže myslet, že tak jak on si vymyslí ten objem, že v té výši mu bude zafinancován. Takže je to prostě jako diskuse o tom, že prostě my máme opravdu hodně institucí, máme na ní málo peněz a generuje to nějaké, jakoby, nějakou toxicitu v tom systému. A já vlastně vůbec neříkám, že znám lék na to, kde je ta optimální míra, ale musíme znát obě ty strany. Na druhou stranu je prostě pravda, že možná, že ústav Jiřího Moly, abych teď vzpomenul CEJTEK, kde byl nedávno pan premiér, a CEJTEK na Masaryku univerzitě se chlubil tím, že vlastně tam je ta analogie s tím VVIčkem vlastně nejpřesnější. Jo? Fakulta ne, ale vysokoškolský ústav, jako je CEJTEK, to se dá analyzovat a komparovat s VVIčkem Akademie věd a tam je to podobná situace.
situace. Oni se chlubili tím, že pouze 20% institucionální a 80% vysoutěže. Já jsem si říkal, jestli tohle je vlastně věc jako chlubení, jestli to není nějaký atribut systému. Tak jenom tím si říct, že obě ty pozice jsou strašně důležité. Jo? Jako musíme si uvědomit, že máme nějakou toxicitu ve financování, zároveň si nemůžeme myslet, že jsme schopni obhospodařit ten systém celý, protože on je poměrně masivní z hlediska počtu institucí, poskytovatelů a tak dále. A týká se to všech segmentů. Jo? To prosím vůbec nemyslím pouze vysoké školy nebo akademie, myslím samozřejmě i ten segment rezortní zcela nepochybně. A té excelenci, jak tady bylo zmíněno, nebo jak vlastně Libor říkal, to je skutečně pravda. Vlastně cílem toho materiálu, my máme totiž jako se Štěpánem Jurajdou takový vlastně jako už jako letitou disputaci, že on jako strašně kouká na ty obory a já to obdivuju a on tomu rozumí, já ne. A já koukám na nástroje, že jo, kterým zase jako myslím, že rozumím docela já. A tady ta koncepce excelence se primárně snažila udělat něco, o čem jsem trošku taky mluvil v té prezentaci a poprvé si říct, jakými nástroje vlastně potvrdují tu excelenci, dávají nám smysl, navazují na sebe, koukáme se třeba na životní cyklus toho vědce od nějakého šikovného PhD studenta, postdoka, až po někoho seniorního, kdo třeba hledá, co dělat po IRC. Máme to vyhodnocování, umíme ty nástroje poskládat, pracujeme dobře s nástroji, jako je IRC.cz versus nástroje, které jsou třeba v rámci univerzity, v rámci akademie věd, že celá řada prémií a tak dále. To znamená, ta koncepce není o tom definovat, co je to excelence. To prosím vás, nechme do akademických žurnálů. Prostě excelentní je to, co je mezinárodně konkurenceschopné. Bavme to, berme to jako nějaký pragmatický výchozí bod a na to párujme nástroje, jestli je máme a já věřím tomu, že řada z nich se dá i zafinancovat, jednak řada z nich se financuje a řada z nich se dá posílit a nemusí to být opravdu nějaké obrovské prostředky. Takže já věřím tomu systému podívat se na nástroje, jejich strukturu a podívat si, jestli nám na sebe navazují, o to se odpíchnout. A když tohle budeme mít, no tak potom samozřejmě potom je to jiná diskuze o tom, jak pracovat s metodikou hodnocení výzkumných organizací. Potom je to i jiná diskuze o tom, jak to oborově profilovat. Já jako samozřejmě souhlasím se Štěpánem, koneckonců taky jsem sociální vědec, že prostě je tady ta podmíra. Bych teda s ním polemizoval, že 1/10 díky RVVI, tak 1/10 tam ministerstvo jí plánovalo samozřejmě od samého počátku, na to nepotřebovali RVVI, potřebovali RVVI na to, aby to bylo dobře zacíleno, to bych jenom rád tady podotknu. Tak, děkuju. Já moc děkuji. Já dám prostor dotazům z pléna. Dobrý den, Martin Lébl. Já dělám matematiku na Karlově univerzitě. Možná, že cítíte stejně jako já, že vlastně hledání synergií i tady z toho vlastně z průběhu tohohle povídání, že hledání synergií u nás vlastně je těžký. A možná, že to je jeden z hlavních problémů rozvoje vědy a i aplikací vědy. A chtěl bych říct, že vlastně je dobrý, že tato diskuze je pořádaná Učenou společností a Učená společnost je skvělé fórum na takovou synergickou diskuzi. Myslím třeba, že i ten konkrétní problém a otázka o tom vytvořit novou laboratoř, novou skupinu, je taky tohoto typu, protože třeba existují evropské financování nových skupin. A možná, že ta vědní politika by se měla uvažovat v evropském kontextu a nejenom v českém. Moc děkuji. K reakci se hlásil pan předseda Vystrčil. Já se omlouvám, já jsem to nevydržel. A teda taky budu trochu provokativní, protože si myslím, že snad mi to proměnete. Já budu mluvit k tomu, co tady říkal pan Radek Špicer a potom některý další a jak teda se vyčerpala ta první transformace, je potřeba nastoupit ta druhá transformace a tam je otázka jednoduchá, a co vám v tom sakra brání? Jako, nebo jak to je to? My jsme teda tady všichni úplně hloupí, pochopili jsme to, jo? Radek Špicer nám řekl, že my jsme všichni úplně hloupí, nejenom my politici, ale a i teda ty ostatní, protože jako co nám teda v tom brání, aby jsme byli těmi finalisty? Jako proč to ty lidi nedělají, ty vaši kolegové? Proč nechtějí být finalisty?
Jako já nevím, jako je nějaký problém v byrokracii, nebo špatně volíme ty lidi, který volí buď ty odboráři, nebo ty podnikatelé dohromady s těmi odboráři a přišli na to teprve ty podnikatelé, si přečetli ty materiály od těch odborářů, že to vlastně by mělo být jinak. Já tomu fakt nerozumím, jo? Jako co nám v tom brání, že my jsme prvně dělali tu první transformaci a po ní teprve tu druhou, proč jsme nedělali obě najednou? Vám to vůbec nedocházelo, že nějak už teda ty marže nejsou tak veliký, jak by měly být, že jsme všichni subdodavatelé a že teda bychom to měli teda nějak udělat jinak, protože být subdodavatelem není dobrý. To nikomu z nich nedošlo, jako z těch podnikatelů, aby to udělali jako Frolík, nebo tady někdo takovej není, jo? Nebo máme úplně blbý politiky, který vůbec tohleto nechápou a není možné jim to vysvětlit, nebo úplně neschopný věci, který vůbec nejsou schopní pochopit, že by měli spolupracovat s těmi podnikatelema a snažit se, aby ty podnikatelé byli těmi finalisty a tak dále. Já tomu prostě jako nerozumím ve smyslu toho, kde jsou ty příčiny toho, že jsme v té situaci, najednou jsme vyčerpaní a teď musíme dělat druhou transformaci, proč nás předtím nenapadlo ji dělat zároveň s tou první. Jo, a já nevím, jako možná jsem úplně jako praštěnej, ale jako najednou teprve musel přijít, já to paroduju trošku, jo, přijít odborář něco říct, aby se to potom podnikatelé přečetli a zjistili, že je potřeba druhá transformace. Jo, já fakt nechápu. Jako, takže jak to teda sakra je? Kde je ten problém? V té naší demokracii, svobodě, nebo v těch hloupých sobocích, babiších, fialech, nebo já nevím, kde je ten problém. Jo? Nebo v těch svazech, který teda to všechno ví a pak to teda nakonec u sebe nedělají a potom ty lidi, kteří tam podnikají a jsou v těch svazech, tak vlastně nepodnikají tak, aby byli finalisty a jsou jenom subdodavateli, nebo v těch učených společnostech, akademiích věd a tak dále, kde všichni říkají, pojďme to dělat institucionálně a pak je to grantově. Já tomu fakt nerozumím, jo? Protože teda, jako, tak kde jsou ty chyby, které jsme udělali, aby jsme je už nedělali? Jo, a když já teda to takhle mám u sebe, tak tady byla chyba, tady byla chyba, tady chyba, to už nesmím. Pak to stejně třeba nevydržím, udělám ji znova. Dobře, ale myslím si, že jestli se chceme někam dál posunout a jestli teda tady někdo pojmenoval, co bychom všechno měli dělat, tak první otázka, co mě vždycky napadne, je, a proč jsme to už dřív nedělali, že nám stačilo ty drobný a už jsme nechtěli ty velký a oni to teda všichni ostatní dělají, protože jsou chytřejší než my, nebo to vidí víc než my, nebo co, kde je ten problém? Už se začínám zacyklovat, jo, ale Fakt, když jsem to poslouchal, tak teda vlastně jediný, jo, že my jako jsme nějaký divný teda. Děkuju. Asi budu muset reagovat, že? Výborně. Já jako správný bojovník Aikido teď vlastně přijmu ten úder, panu předsedovi řeknu, že má v mnohem pravdu a potom mu ho vrátím, jo. Takže ta první reakce je, máte pravdu, pane předsedo, a my si velmi dobře uvědomujeme, nebo my, já nemůžu hovořit za všechny zaměstnavatele, minimálně ty, které aspoň ty, které zastupují, že si to musíme odpracovat především sami. Jo, to je jasná věc. A těch Frolíků máme málo, Vichtrlů a Vohánků. Mám jich prostě opravdu málo. Proč jsme jich měli na začátku první ekonomické transformace tolik, bylo, myslím, dané tou historickou dobou, kdy 50 let nebylo možné podnikat, potom chtěli všichni podnikat. Když se teď podíváte na statistiku, kolik absolventů českých vysokých škol chce podnikat, být zaměstnavateli a kolik chce být zaměstnanci, to je tragická statistika. Je úplně jasné, že jsme národ zaměstnanců, nikoli zaměstnavatelů. Takže to je jeden z těch důvodů, když se ptáte, co se změnilo, co je jinak. A teď ten úder na vás. Nemohu to nezmínit, když tady celou dobu koukám na vašeho drahého kolegu Jiřího Růžičku. Migrační politika. Totální katastrofa v České republice, která komplikuje vlastně nejenom život vám na vašich akademických pracovištích, ale především nám v našich firmách. A konkrétní příklad, jeden za všechny. Martin Vohánka, 20. nejbohatší Čech, zakladatel fantastické firmy Eurovac, která dominuje ve svém segmentu celé Evropě, pochopil to, co asi víme všichni, že Češi jsou skvělí vývojáři, konstruktéři, inženýři, ale nejsme dobrý marketéři a prodejci. To prostě nám příliš nejde. To ty Poláci jsou někde úplně jinde. Takže pochopil, že jestli chce budovat skutečně nejenom evropského šampiona, ale globálního šampiona v té oblasti, ve které podniká, tak prostě bude potřebovat šéfa prodeje, zkušeného globálního prodejce, marketéra. Našel se ho v Indii. A víte, jak ho jsem dlouho dostával?
9,5 měsíce. Zatímco ten člověk měl nabídky z celého světa, včetně Německa, kam mu garantovali, že ho s celou rodinou přestěhují za měsíc a půl. Tak tohle jsou ty věci, ve kterých nám vy můžete pomoci a udělat byste to měli už kvůli sobě samotným a kvůli téhle zemi. My na tom s Jiřím pracujeme, respektive vy na tom pracujete, ale opravdu tedy prostor pro zlepšení v tomhle politici a státní správa v České republice máte opravdu velký. Registruji, že se hlásí hodně zájemců diskuzi. Tohle bylo přímé sdělení panu senátorovi, tak nechám nejdřív ho reagovat a v tom pořadě se hlásil. Děkuji. Dobré odpoledne, bude to poměrně krátké. Pan Špicar tady mluvil o té migrační politice a říkal, ukazoval na mě, ne, že bych byl nějaký zastánce migrační nebo imigrační politiky, ale my jsme tady v Senátu spolu s předsedou udělali setkání nejvyšších hráčů, bych řekl, kteří se v té oblasti migrační politiky pohybují a máme teďko na mysli migrační politiku v tom smyslu, že tady také bylo řečeno, že tady chybí několik set tisíc vysoce kvalifikovaných zaměstnanců, chybí tady lidé ve vědě, chybí tady studenti třeba i vysoký škol, všechno je to komplikované. Udělali jsme to někdy v listopadu, to setkání konference rektorů, předsedkyně plus místo předsedové, lidé z ministerstva školství, ministerstva vnitra a tak dále a tak dále. Pokračujeme to v tom přes příští týden, nebo myslím, že za 2-3 týdny budeme mít pokračování toho povídání a přizvali jsme k tomu i zástupce právě Svazu průmyslu a obchodu, konkrétně pana Vichtrleho. Takže pracujeme na tom, protože si to uvědomujeme a když tam pan předseda říkal něco podobného jako teďkon, kdo to teda má udělat, kdo tady je víc než vy, kteří tady teďkon sedíte, tak to je fakt nesmírně důležité a souvisí to s tím, o čem tady teďkon mluvíte. Je to jenom na vysvětlení, abyste věděli, proč tady o těchto věcech mluvíme. Moc vám děkuju. Já poprosím tedy další dotaz, který možná doplní i tuto další diskuzi. Dámy a pánové, krásné odpoledne. Aleš Vlk, svého času zakladatel portálu Vědavýzkum.cz, dnes na, jak jste viděli, Fakulta tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy. Mě pan předseda Miloš Vystrčil vlastně položil překrásnou otázku. Tři poznámky. Když jsem dělal doktorát v Nizozemsku, jak jsem se dostal k publikaci, která se jmenovala Lesson Drawing. A tam jsem si přečetl v jedné kapitole na konci 90. let o tom, jaké jsou tři národy, respektive jaká je tabulka národů, které jsou nejméně ochotny přijímat osvědčené vzory ze zahraničí. První místo Rusko, druhé místo Ukrajina, třetí místo Československo tehdejší. Já nevím, z jakých empirických údajů to vzniklo, ale Češi nejsou ochotni se učit ze svý, jakoby z nějakých chyb, protože jsou very special. Přišli k nám lidé, kteří dělali hodnocení vysokoškolského systému terciárního vzdělání ze zahraničí. Přišli k nám ty, kteří auditovali systém výzkumu a vývoje. Říkali nám, prosím vás, hlavně nedělejte toto, toto, toto. To. Všechny ty věci, které řekli, aby jsme nedělali, tak se tady udělali. Čili já bych řekl, že proč to neděláme? No, protože jsme very special, že jo? Proč bychom to dělali? My prostě víme svoje. Proč bychom se učili z chyb ostatních, když se můžeme učit z chyb vlastních? To je teprve challenge, to je teprve výzva. Takže já si myslím, že Češi si to nechtějí zjednodušit. Kdyby si to zjednodušili, tak jsme byli už v tom Švýcarsku dávno. Ale my nechceme být ve Švýcarsku, si myslím, že si to chceme tou svojí českou cestou. A třetí poznámka. Četl jsem disertaci, když jsme u Frolíka, u Zbyňka. Já si myslím, že mnoho věcí se tady děje navzdory tomu systému. Ten systém není zcela úplně jaksi podpůrný, ale tady máme ty Frolíky a ostatní. Já si myslím, že i Ústav organické chemie a biochemie funguje navzdory systému. A vzpomenu si na jednu disertaci, kde bylo napsáno Despite my supervisor, I finish my PhD. Že já si myslím, že máme se z čeho učit. Děkuju. Já moc děkuji. Ještě se hlásil pan profesor Jurajda. Jo, mě loni skončilo 5 doktorandů, takže pozor na to. Většinou je to naopak.
Imigrační politika hrozná. Co napomáhají kvalitní tvorbě? No, to jsou ti subverzivní akademičtí ekonomové, kteří, kdyby měli dostupná data, tak by mohli ukazovat, jaké má negativní dopady, tak jak je u nás realizována. A jsme u zákona o správě veřejných dat, který má být v paragrafovém znění zhotoven někdy teď, rychle, který předpokládám, že se nestihne, a který by podobně jako ve Spolkové republice Německo mohl zpřístupnit veřejná data z informačních systémů veřejné správy pro akademický výzkum, aby jsme my z Akademie věd nebo z univerzit mohli ukazovat těm rezortním výzkumným organizacím a politikům, že se ten výzkum jako podklad veřejných politik dělat dá a že nakonec to je ne chyba konkrétních podnikatelů, ale že to je statisticky prostě vysvětlitelné kvalitou podnikatelského prostředí a těch veřejných opatření a lidského kapitálu. A jeho součástí je podpora excelence nejenom ve fyzice a chemii, ale i v jiných oborech. To je všechno. Já moc děkuji. Dám prostor. Já už nejdu tak svížně jako předřečník, jsem Petr Borel z Univerzity Pardubice, historik. Já bych si dovolil navázat tady na vás, na to vaš předchozí ovšem sdělení, které jste zakončil právě tím krásným odkazem na historii. To bylo poprvé, co tady zazněla nějaká informace o šesté vědní oblasti, o humanities, protože všechno, co tady zaznívalo, třeba z úst pana profesora Jurajdy, se týkalo páté oblasti, social sciences. My šestá vědní oblast se vymýkáme právě tím, že jsme trošku jako mimo. Hrajeme si na tom svém písečku a nepočítáme si ty kvartily, decily, protože to nástroj pro nás použitelný není. Ale o tom jsem nechtěl mluvit ani o nějakých financích, spíš o nějaké jiném kontextu. Právě ta šestá vědní oblast, ta se týká, řekněme, softwaru naší společnosti. Naše společnost je tak komplikovaná, že jedinec už vlastně se v ní sám nedokáže zorientovat, ale všechny ty ostatní vědy, chemie, fyzika, matematika, biologie, lékařství, ty se týkají v podstatě té hmotné stránky. Zatímco humanities se zabývají tou duchovní stránkou identity toho člověka, o tom, jak se on vlastně vnímá ve společnosti a kde jsou jeho kořeny. Proto i ta snaha potom třeba se zapsat do historie někoho, kdo vůbec z historii nemá nic společného, protože tak je to vlastně vnímáno. I nakonec z úst významných fyziků nebo chemiků jsem nakonec potom slyšel u těch objevů špičkových, ke kterým dojdou i v té kvantové fyzice, se nakonec ptají, k čemu to vlastně je, co stojí vlastně nad tím. To znamená, to je ten software, který zkoumají humanities a který vlastně se nám ukazuje poměrně významný právě v současné době. A to je to, o čem chci vlastně mluvit. My jsme v době, když to tady nezaznělo, v podstatě na pokraji války. V Evropě se válka vede a za této situace se zdroje mobilizují k účinné obraně nebo prostě do zbrojního průmyslu nebo do obrany. To je logicky, to tak vždycky bylo v minulosti, v historii. Je to jasné, jistě se to dotkli financování vědy. Každá ta válka, které jsme naši předci zažívali v minulém století, tak samozřejmě ten proces tam probíhal, rozvíjeli se, že po první válce se přešlo rychle od páry k spalovacím motorům, druhá válka znamenala rozvoj jaderné energetiky, že studená válka 70. 80. let, rozvoj kosmonautiky, je to krásný vidět v muzeu Houstonu, jaké to mělo potom dopady konkrétní, ty materiály a všechno možné, ale vlastně všechny ty válečné konflikty teda samozřejmě přinášejí i něco pozitivního pro následný mírový život. V těch humanitních vědách se nám ovšem opakují úplně stejné mechanismy vždycky. Za každé válečné situace se na úrovni těch humanitních věd prostě mobilizují některé nástroje, které už se zdály být jako dávno skryté a vynořují se z hlubin temné minulosti. Každý vlastně z politiků, který se dostane do takové situace, využívá třeba nástrojů, které mobilizují nějaké emoce toho člověka, dotýkají se jeho vnitřní identity. Když jenom nechci zbytečně zdržovat, ale třeba starších dějin příklady za druhé světové války, Hitler samozřejmě využíval Karlovské říše, svatováclavské tradice, podobné vlastně nástroje používá dneska ruská strana, kdy vlastně se tady objevují myšlenky, které jdou až někam do Kyjevské Rusy. Ale mířím tím k tomu, že vlastně v době, kdy
stojíme na okraji konfliktu válečného, nebo už reálně probíhá, tak se samozřejmě válčí i na tom poli té ideologie. Tady to možná zaznělo trošku v tom úrovni těch dezinformací a dalších věcí, ale on to je zcela běžný nástroj, který se objeví vždycky, protože každá z těch válčících stran se nějakým způsobem snaží i v tom obyvatelstvu nějakým způsobem mobilizovat vlastně tu nejnižší úroveň osobní identity. To znamená, jakým způsobem vlastně motivujete toho člověka, aby vzal do ruky pušku a šel tu svoji zemi bránit. Žoldáka zaplatíte, ale ne toho, kdo by měl vlastně narukovat v rámci mobilizace. Takže chci jenom mířím k tomu, že to, co se používá jako argument v době vzniku válečného konfliktu nebo k jeho vlastně odůvodnění, proč se válečný konflikt zahajuje, tak tam se používají nástroje z humanitních věd, z historie, týká se náboženství, dalších jaksi záležitostí. A to jsou i ty motivační prvky, které vlastně potom jaksi mobilizují i toho případného vojáka v boji. Z tohohle hlediska se nám potom jeví z hlediska humanitních věd, že v současné době je tím největším ohrožením, které z této strany přichází, dva takové prvky, které bych tady chtěl zmínit. Prvním je vlastně očekávatelné a svým způsobem probíhající radikalizace nacionalismu v těch prvcích, které známe třeba ještě z té poloviny 20. století. Bylo to znát v době migrační krize, je to vidět i v té argumentaci, která zaznívá z té ruské strany. Druhým prvkem, který se tady objevuje jako nebezpečí společenské a které se týká humanitních oborů, to je zostření konfesijní situace. Před 10 lety a nikoho z vás určitě asi nenapadlo ptát se někoho z kolegů v práci, jakého je náboženství, jestli je Kalvín, Luterán nebo Žid, to bylo přeci úplně jedno. Ale tato otázka najednou se začíná objevovat i v rámci teda cílícího antisemitismu obecného, ale i v rámci obecných struktur, které známe z těch starších dějin, jako velmi významný prvek, který tu společnost může nějak výrazně ovlivňovat. Tolik teda k těm humanitním vědám a k čemu jsou nám dobré. Děkuji. Také moc děkuji. Já teď tady registruji tři dotazy. Já dám tady prostor nejdřív tady vpravo, pane profesore, hned se na vás dostane. Dobrý večer. Profesor Jurajda zmiňoval absenci pedagogického ústavu, ať už rezortního nebo akademického. Tak jsem při té příležitosti jsem si vzpomněla nebo uvědomila, že jsme intenzivně spolupracovali s Českým statistickým úřadem jako katedra pravděpodobnosti a matematické statistiky. A zejména jako, jako pobočkou Ústav pro informace ve vzdělávání. Ale jinak jsme měli hojnou spolupráci kolegové a kolegyně ze statistického úřadu. Pravidelně každý týden pořádali seminář se studenty. A zejména teda z toho Ústavu pro informace ze vzdělávání taky chodili, protože to byli vlastně naši absolventi, takže měli zajímavá zjištění, zajímavé statistiky. A tento ústav byl tak přibližně před 10 lety zrušen. A převzalo tu dikci, převzalo ministerstvo a zároveň v této době přibližně byla zrušena maturita z matematiky. Tak chtěla bych jako tady obnovit prostě přemýšlení o tom, jestli není možné prostě spolupráci navázat v tomto směru. Jo, ta maturita se neobnovila. Jo. A já myslím, že chybí i nejenom na akademické půdě, ale i v těch firmách chybí, aby prostě ti absolventi znali aspoň takový základní trojčlenku, řekněme, jo, aby znali. Jo, takže to jsem jenom chtěla nadhodit na přemýšlení u příležitosti dnešních jako situací se středními školami a přijímačkami. Jo, děkuji. Děkuji za komentář a teď poprosím ještě pana profesora, který se hlásil do diskuze. Dobrý večer.
Tady bylo opakovaně zmíněno jméno Zbyňka Frolíka, protože já jsem se Zbyňkem přes 20 let kamarád a protože Zbyňek tady není a protože jsme hodiny při našich cestách strávili diskuzí o tomhletom problému, tak vám řeknu, co by vám řekl, co on vytýká ústavům, které dělají aplikovaný výzkum. Nemluvíme o základním výzkumu. U aplikovaného výzkumu ho vůbec nezajímá počet publikací v impact faktorových časopisech, které jsou základním kritériem pro hodnocení, ale zajímá ho počet těch aplikací. Kolik z těch výzkumů pomohlo průmyslu, aby mohl jejich nové poznatky použít k tomu, aby zlepšili tu výrobu. Děkuju. Já mu řekuju, se zeptat pana profesora, jak chci reagovat. Jestli můžu, ale jako v roli místopředsedy, máme tu i přítomného předsedu KHV, tak zmíním, že se chystá revize metodiky 2017+ a i vlastně jakoby implementace na panelech, která začíná, a zase poděkování paní ministryni, která začíná u mise těch výzkumných organizací. Potom je otázka, předkládáte teda do národního hodnocení výsledky, které odpovídají vaší misi, takže třeba o výzkumnou ústavu práce a sociálních věcí předpokládá, že předloží za 5-10 let nějaké výsledky v ekonomii práce, protože se věnuje trhu práce, anebo u výzkumných ústavů aplikovaných, které podporuje ministerstvo průmyslu jako poskytovatel, bych předpokládal, že tu aplikaci budou věci, které se potom využívají v průmyslu, nevím, povrchová úprava kovu nebo něco takového, s tím, že se doloží, jak systematicky ta věc využívána, aby to nebyla jednotlivost. Tak. A ta metodika se posouvá tím směrem, že se budou vyhodnocovat ta kritéria společensko-ekonomického přínosu separátně a toho badatelského separátně a nebudou se ty jabka a hrušky míchat dohromady pro výzkumné organizace, které mají misi buď badatelskou nebo tu aplikační a že vlastně není nikdy žádná dobrá odpověď na to, kolik ta jedna úspěšná aplikace je vyvážena kolika kvalitními časopisovskými publikacemi, to je nesmyslná otázka, to prostě musí být zvlášť, podobně jako ta oborová struktura, taky ta aplikační versus badatelská hodnocení nám nemůže odpovědět na to, jak rozsáhlý máme mít aplikovaný výzkum vůči badatelskému, to by taky mohl být ten Matoušův efekt, ne, máme mít nějaké společenské potřeby a ty naplňovat. Tak moc děkuju. A ještě jeden dotaz z pléna. Tak, já jsem Olga Lomová, tedy z učené společnosti zde, ale jinak z Filozofické fakulty. Já nebudu mluvit ve prospěch humanitních věd, i když bych mohla udělat jednu poznámku, že každá společnost prostě má ten rozměr humanitní, pak je otázka, jak to naplňují ty dané instituce, ale že v okamžiku, kdy se to začne všecko oddělovat, rozdělovat a přepočítávat, tak vlastně hrozí, že ta společnost ztrácí nějakou koherenci, nějakou schopnost společného porozumění světu, který je nad rámec konkrétních vědeckých výzkumů a nějakého zcela konkrétního vědění. Ale to by bylo na jinou diskuzi. Já vlastně jsem, moc děkuju za všechny ty příspěvky, byly vesměs velmi zajímavé, ale jednu věc jsem tam postrádala, i když z nich tak říkajíc vyrůstala. A to je vlastně zamyšlení nad tím, jak to rezortní dělení a potom tematický dělení brání některým věcem ve zdárném vývoji, abych tak řekla. Protože pokud chceme mít skutečně kvalitní rozvoj vědy, tak o tom musíme přemýšlet v dlouhodobé perspektivě a ve spolupráci se vzděláváním. My můžeme sem dostávat špičkový vědce a můžeme jaksi mít skvělý výzkumný skupiny, ale pokud tady nebude, a tady přicházím k tomu, co chci zdůraznit, jistota dlouhodobý existence a kultivace určitého prostředí, které vlastně připravuje ty budoucí vědce, které je motivuje, které vytváří atmosféru, že je dobré být vědcem,
tak nejlepší vědní politiky mohou řešit okamžitý problémy, ale z dlouhodobého hlediska vlastně ta společnost nebude společností, která si obecně váží vědy. Tak to jsem jenom chtěla poznamenat. Nevím, jestli na to chce někdo reagovat, ale určitě by bylo velmi záhodno, aby se tyhle strategie, a možná, že se to tak děje, já to jenom nevím, promýšleli zároveň s nějakou dlouhodobou strategií rozvoje a podpory vzdělávání a nadšení pro vědu. A my jako učená společnost k tomu malilinko přispíváme a budeme si dělat lepší PR. Tak viděl jsem ještě jeden, zřejmě už poslední dotaz nebo komentář k probíhající diskuzi. To je vlastně doplnění toho, co říkala paní profesorka Lomová. Já jsem z Matematicko-fyzikální fakulty, dělal jsem tam 8 let pro děkana pro vědu a zahraniční styky a přesně na tenhle problém jsme naráželi a náš snaha o řešení byla taky podpořena. Když jsme viděli ty hodnocení univerzity, tak jeden vždycky ze slabých článků byla internacionalizace slabá. Dnes už se dá, když máme grant, najmout zahraničního postdoka, máme zahraniční studenty, ale mít zahraničního profesora jinak než na semestr jako hosta v podstatě nejde. Jo, problém je v tom rakousko-uherském systému titul docent profesor a místo docent profesor a tenhle ten, zvlášť teda při jisté konstelaci pro rektoru Univerzity Karlovy, to byl naprosto neprůstřelný problém a myslím, že tohle, kdyby se vyřešilo, tak ta univerzita bude hodně rychle nahoru, jo? Ne tou cestou, že prostě všichni budeme pracovat o hodinu víc, ale že sem pustíme taky lidi, kteří s kterýma stejně spolupracujeme, oni sem jezdí, ale budou mít mnohem větší dopad a prostě to je ta idea být v Evropě a ne být Česká republika v Evropě, uzavřená jazykově a tak dále. Děkuju. A to je věc tedy změny zákona, to je ještě důležitá věc. A druhá, ještě poslední poznámka, i u těch postdoků je problém, když ty ministerstva pak nedodržují vlastní lhůty na vydání víz a prodloužení pobytu a tak dále. A to je skutečně v dnešní době velice vážný problém. Děkuju. Já moc děkuju za komentář. Rovnou se ještě chci tady, jestli k tomu této probíhající diskuzi má ještě někdo z panelistů cokoliv co dodat na závěr? Vypadá to, že ne. Já se teda pokusím ještě úplně kratulinkou syntézu toho, co tady zaznělo. Z pozice pozorovatele zvenku jsem si odnesl z těch 4 stránek poznámek v zásadě 3 hlavní informace. A to je, že z dlouhodobého pohledu je největším problém konec financování vědy s pomocí fondů z Evropské unie. Jak jsme se to zvěděli od pana náměstka, tak vědci chtějí, vědí, jak na to, vidí, jak čerpat, ale trošku pokulhává státní správa, cituji, státní správa neví, co chce. Dozvěděli jsme se i od pana profesora, že vědci by i chtěli jinak, než přes systém, ale systém jim to neumožňuje. A zároveň jsme se od panu profesorů dozvěděli, že stát nebo systém nedokáže podporovat ani tu excelentní vědu, ani tu vědu, která stojí tak trošku na periferii. A moje otázka teď na závěr, úplně krátce zní, jak by měla vypadat diskuze o tom, jak nastavit to, co by ten stát chtít měl? A pod otázka, jak by takto definované cíle pomohly nebo mohly pomoct třeba i tomu průmyslu, že by se do té vědy zkrátka lépe zapojil, kdyby věděl, co jsou státní priority. Pane? Já musím říct, že pro mě to je vlastně velká škola, co se z toho všeho, co jsem řekl, dá vytáhnout těch 2 věd. Já bych to rezumé asi udělal trošku jiné, ale na druhou stranu to je vaše právo, protože sedíte výš, tudíž máte právo říct, co je ten závěr. To já samozřejmě respektuju. Takhle, k tomu propojení s tím průmyslem, já si pomůžu možná trošku jednoduchou metodou, protože zrovna tohle bylo předmětem poměrně významné konference před 14 dny, kde paní ministryně jako vlastně představila to, co ona se svým týmem připravovala jako sadu nějakých 6 klíčových aktivit a více než 30 opatření a jako myslím si, že v tom je opravdu od změny kultury až po relativně konkrétní záležitosti jako popsáno, jakým způsobem opravdu má být ta vstřícnost mezi těma 2 světy nastavena. A myslím si, že
ten, kdo si dá tu práci a aspoň ty anotace přečte, což mu nezabere více jak 5 minut, tak si myslím, že nějaké základní rezime nebo nějaké základní oblasti toho, co je potřeba dělat, z toho prostě vzejdou. Jo? A je to samozřejmě úkol na nějakou dobu, bude to chtít nějaké kapacity, ale tohle myslím, že bylo popsáno a tím si pomůžu, odkážu na to, je to na webu, klidně můžeme potom rozeslat link a tak dále. A teď, co jste říkal, co se týče, aby ta debata probíhala. No vy jste z té mé prezentace asi pochopil, že já z těch řadě věcí jsem jako dost pragmatický a říkám, snažím se najít to, aby jsme byli schopni reflektovat všechny zájmy všech těch hráčů v tom systému a aby jsme byli schopni diskutovat v dlouhodobé perspektivě. Proto věci, které jsem zmínil, které můžou být akutní, není to pouze konec operačního programu a netýká se pouze financování, já mluvím pouze o financování těch výzev, je celá řada, tak je nezbytné, aby ta diskuse začala už v podstatě nyní. Tak aby jsme opět nezjistili v roce 2027, že od příštího roku je nějaký významnější zádrhel. Takže já bych vlastně jenom chtěl, aby ta debata začala včas, a aby všichni hráči vnímali, že každý má nějaké zájmy a nějakou perspektivu. To znamená, není možné, aby státní správa zavolala terén svými představami, které nebude mít konzultované s vědci. Naopak vědci musí pochopit, že věci se dějou v nějakých procesech. Takže co bych doporučil, je vlastně jako snaha porozumět všech těch stranách a začít včas. Jako. A to si myslím, že jako je dobrý vstupní předpoklad a pak se to nějak vyvrbí. Pane profesore, jsi dělal hromadu poznámek, tak jenom krátce. Pavel byl dobrý v tom, že mi některé sebral, tak děkuju. A já bych vlastně navázal na jednu z předřečnic a řekl, že já skutečně vidím velikou hodnotu v tom, že spolu v tom systému musíme víc komunikovat. Musíme komunikovat mnohem víc napříč obory. To musím říct, že vlastně jedna z mých zkušeností, kterou já vidím extrémně pozitivní, tím, že jsem byl pověřen agendou hodnocení v Akademii věd, tak jsem vlastně byl nucen poznat spoustu pracovišť i z humanitních a společenských věd a bylo to pro mě, přiznám se, hrozně zajímavé v mnoha ohledech. A já myslím, že jsme společně vedeni snahou najít nejlepší způsob, jak dělat kvalitní vědu v České republice a k tomu potřebujeme dobrá data, potřebujeme informace vlastně, jak si v kterých oblastech ta věda stojí, proto je to hodnocení tak důležité. A co se týče spolupráce s průmyslem, bez diskuze, já myslím, že to je vlastně strašně důležité, že ty obory, které mají schopnost aplikovat a mají aplikovat ty se o to musí snažit. Někdy vidíme tu snahu trošku formalistickou, musíme od těch formálních věcí přejít k těm reálným a já věřím, že i s kolegy ze Svazu průmyslu najdeme mnohem víc společných styčných míst a třeba až se příště budou ptát, kde se dělá špičková věda, tak už těch míst styčných vlastně pana kolegu Špicera napadne mnohem víc. A hlavně ty, kteří vlastní ty miliardy. Výborně, poslední reakce z pohledu naopak průmyslu, jak tomu by pomohlo, kdyby věděl, co jsou priority státu? Já řeknu něco jiného a bude to poslední slova bude pozitivní. Realita nás donutí ke spolupráci. Jo? Je to tak. A my jsme v České republice, řekl bych, šampioni v tom, že neřešíme problémy, kdy se objeví na horizontu, bohužel, protože ve chvíli, kdy se ty problémy objeví, tak je můžete řešit včas, celkem levně, bez většího stresu, tak to my neděláme. Ale potom, když nás ta realita donutí ty problémy řešit, jako třeba energetická krize, konečně vyřešit naši energetiku, tak to pak na rozdíl od Němců docela rychle tou improvizací a tím, že se úplně nerozklepeme, zvládneme dobře. A tohle se nám stane. Jinými slovy, veřejné peníze začaly vysychat, bude jich čím dál tím méně, to ten váš svět donutí o tu spolupráci s tím mým usilovat mnohem více, nežli v minulosti a ty soukromé peníze tam dostávat. Jak to bude pro váš svět, ale i pro můj pozitivní, jsem viděl v Cambridge, která je na tom postavená a opravdu to je ten synergický efekt, který pomáhá oběma těm světům. Nás ztráta konkurenceschopnosti, a abych tady panu předsedovi vyšel vstříc, ty domácí úkoly, které jsme si neudělali jako čeští zaměstnavatelé, nás donutí jít za vámi
nechat si poradit, navázat s vámi tu spolupráci, nechat si od vás pomoc v té druhé ekonomické transformaci, která kvalitativně pro nás bude mnohem náročnější. Takže ta realita nás donutí ke spolupráci. Jo. Ať se nám to líbí nebo ne, protože kdyby nás nedonutila, tak zakončím to stejně jako tu svoji prezentaci bez prezentace, tak to dopadne špatně. A my to vždycky nějak tady v České republice vyřešíme. Jo. Jsme opravdu odsouzení ke spolupráci, ta realita nás tomu donutí. Moc děkuji. A na úplný závěr mi ještě dovolte pozvat k řečnickému pultíku i předsedu z učené společnosti, pana profesora Libora Krubhofera. Tak dobrý večer, už vám přeju všem, vážení a milí, a děkuju na všech frontách, děkuju za sebe všem aktérům, děkuju před sebe všem účastníkům a diskutujícím. Už jsem na chodbě před toaletami poděkoval i panu předsedovi Senátu za to, že se nás ujal a že je naším příznivcem, že jsme tu mohli strávit nesmírně, myslím, nejenom příjemné, ale pevně doufám i užitečné 3 hodiny a že aspoň z vašich a z postřehů také a pocitů, které jsem odezřel z vás v auditoriu, takže že se nám tady líbilo a vydrželi bychom tu ještě několik hodin patrně po jakési přestávce a dalším malém občerstvení, protože téma je to, kterým žijeme a to je strašně důležité. Já bych přeci jenom ještě chtěl vzkázat, než jsem semka jel, tak mi jeden z vážených kolegů říkal, Libore, jestli tam bude zastoupena státní správa, tak prosím zdůrazňuj, jak strašně nutná je větší flexibilita, jak moc státní správa je přeregulována, to souvisí i s tou migrací a schopností vlastně přijmout někoho ze zahraničí na nejrůznější pozice kvalifikované u nás. A to už jenom se opakuju, ale znovu to zdůrazňuju také jako jeden z těch důležitých asi závěrů, a to je práce, jako bych řekl, také jako na kostele. Děkuju a jsem moc rád, že učená společnost našla slyšení zde v prostorách Senátu, že to třeba byl začátek další spolupráce pro další zajímavé debaty věcí k tématům, která jsou palčivá nebo která nás trápí a jsou na rozhraní vědy a politiky, veřejných politik a tak dále. Děkuju vám ještě jednou a budu se těšit zase někdy. Na shledanou.